No. Perfecto. Part in my head. Píp, píp. Je to krásný, je krásných 7 hodin. Mám poblil, omluvám se, ale z začátku jsou. Proč jsme tu? Máme, a co nás nemine? Jsou. One for me. One for my homie. A Raynor to rozhledá hnedka takhle. Dva Raynore. Má srdíčko. Nemá srdíčko. Ty jsi asi nejlepší. Je to patron. Dává peníze. Má nás rád. Pomluvá nás jen občas. Teda jako doufám. Takže občas? Tak, rychle rovnou takhle připravit. Tak. To dneska budeme hrát. Dneska budeme hrát Original War a dokončíme tu krásnou rozjetou kampaní za Amíky. Teď nevím, proč tady je ten... ten. Takže prakně strašně se těším, až to hrajeme. Dohrajeme teda tohle tu kampaň, kde bychom dneska možná hypoteticky asi třeba zvládli i poslední misi za Sověty, neboli Rudá je dobrá. A tak. 1, 2, 3. Ruda je dobrá. Obávám, že tam je ještě jedna mapa. Jedna mise. Protože je to totiž... To bude ještě jedna mise. Každopádně bychom ji mohli potom taky dohrát. Tak, takže... Ahoj opičáci. A ahoj Doriane, ahoj Denny. Ahoj Reynové samozřejmě. Dýmus Smoky. Tak Dýmus Kobínus, to je skoro. Čau Side, taky vás mám rád všechny. Milovaného doktora. Hajt Kudenčí. A Luffy si taky pořídil dalších 5 měsíců. Už 5 měsíců nás tady otravuješ. Možná je hezky to myslím, jakože tvá aura tady září už 5 měsíců. No a to znamená, že oči, ty tady 5 měsíců a patronem seš měsíc dva. Ty jsi jako čekal 3 měsíce, než jsi patronem. Jsou! Dva, no. Je to tak. Nic, jdeme na to. Jak jsem psal, máme Discord, tak se na našem Discordu podívat, co tam většinou, ale jakoby většinou tam píšeme, co budeme ten den hrát s klukama. Máme tam dost růmek, od prasáren až po menší prasárny, nějaký, teď se tam rozjeli dost herní věci a takové je to docela živý Discord, není to Discord. Nicméně, ano, máme Discord Vicente. Pravuje ho paní Volicová. Každopádně, Mia Volicová. Každopádně máme Discord, máme Twitter, na který Verde sere, máme Facebook, kam dávám někdy videa, občas, kdo ví. A hlavně máme teda Twitch, YouTube, kam dáváme záznamy, Patreon, kam dáváme různé věci, wallpapery zdarma, ne. Wallpapery pro každého patrona a pak nějaké věci v rámci předplatných, který potom vracíme zpátky do nové kamery, nové věci. Hele, já myslím, že to asi je vidět díky tomu, že se sem i dáváme dokupy. Jednoho dne uděláme fakt dobrý stream, kde tady bude hodně lidí, nejen tady a kdekoliv, a bude tam pěkný zvuk a všechno bude synchronní a to spíš ne, ale takže jdeme to. Nastal čas pro konečné měření sil.
Macmillan volá generála Powella. Už u vás budeme, pane. Macmillane, ty skurvisine, dal jsem ti rozkaz dorazit sem co nejdřív. Nechtěl jsem, aby kapa padla do nepřátelských rukou, pane. A nikdo jiný, kdo by jim pomohl, tam nebyl. Čert vem kapu. Tohle je jediné místo, na kterým teď záleží. Jaká je situace, pane? Složitá, Johne, zatraceně složitá. Támhletím směrem jsou Rusové s kopcem plným Siberitu. A nalevo od nás je zase zakopaná skoro celá legie i s tou svou bombou. Jaký máte plán, pane? Koukněte se na mapu, Macmillane. Mám já nějakou základnu? Jak to myslíte? Možná, že teď ještě jo, ale jednoho krásného dne bude po ní, protože leží pod tímhle kopcem, pod skurveným kopcem, kvůli kterýmu ji z jihu nemůžeme bránit. Rozumím, pane. A podle naší rozvědky se blíží konvoj ruských tanků. Budeš se divit, ale zrovna od jihu, kde nemáme žádné palebné věže, jenom sráz, co se nedá bránit. Mám se té obrany ujmout? Vy jste naše jediná naděje, Macmillane. Pošlu vám muže a zbraně. Nepřítel přijde buď od brodu, nebo od té soutěsky. V obou případech ho musíte zastavit. Rozumíte, Macmillane? Máte rozkaz ty parchanty zastavit! No. Trochu se zeptáme. Našli jste tu hlavní siberitovou žílu? Právě před chvílí. Můžeš hádat, kde je. Tady na kopci, zrovna uprostřed Rusů. Plánujete útok, pane? Samozřejmě, ve vhodnou chvíli. Poženu je zpátky rovnou do Moskvy, ale nejdřív si to musím vyřídit s legií. O co vlastně té legii jde? To nemám ponětí, Macmillane, ale fakt je, že staví siberitovou raketu. Legie? Přesně, vzato ji staví nějaký Rus. Jmenuje se Kozlov, utek z ruský základny a vzal si sebou všechny výpočty. Teď dělá siberitovou bombu pro legii. Jak to všechno víte? Mám informátora v jejich základně. Nevím, jak se jmenuje, říká si prostě přítel. Co mají ti Rusové asi tak za lubem? Nic. Prostě se usadili kolem toho kopce a nedělají absolutně nic. Mají nějaké siberitové zbraně? Ne. Jak jsem ti říkal, Kozlov jim ukradl plány a staví raketu pro legii. A co Arabové? Od té doby, co jste je zmáčknul, pěkně skrotli. Myslím, že něco plánují, pane generále. Slyšel jste někdy o Omaru Alim a Hajke Štajerové? Jistě. Co s nima má být? Prý jsou někde tady. Rád bych věděl proč. To si pro rande vybrali špatný místo. Nestrácejme čas přemýšlením, Macmillane. Teď je čas na činy. Teď je čas na činy. Udělám všechno, abych Rusy zastavil. Musím říct, že ten dubbing je prostě skvělej. A celá tohle mise je dobře udělaná. Ale prostě ten dubbing a ten Powell, to je prostě frajer. Uhu, dostali jsme hype train. Emotik. Máme krásně emotikon hype train. Hezký. Nemám tušení, co to všechno dělá, ale hej. Kdo jsem já? Tak, jenom vám chci říct, že jsme se tam ještě rozhodli, že budete mít víc tokenů a píčovin za... Já to jdu takhle. Já jsem se vlastně pustil do Patreonu, který má nějaký stupně. Je to kurva dobře promyšlený, navrhnutý, prostě eňo, ňuňo, tip, tjop, jediný problém je to posílání, který mi vždycky nikdy moc nejde. Ale hej, takový je život. Ale vůbec jsem se na Twitch. Nikdy jsem mu nerozuměl, nevěděl jsem proč. Takže teďkonc bychom udělali nějaký nový ikonky, nový emotikony, nový píčoviny, aby to bylo super. Takže se můžete, tento rok se můžete těšit na to, že se vrhneme na předělávání Twitche. Ale to neznamená, že se to nevrhneme prdele, i na předělávání zpátky. Mám vám kecá kraviny a my to všichni odsereme. No, odsereme. Na předělávání...
Podívejte, nejde Powell na nervy, ještě něco s vám, a Patreonu, protože i v Patreonu začneme dělat nějaký nový věci. Myslím, že asi vám tu říkal, že samozřejmě s tím, co tam máte, prorazí, nekončí, bude se dál. Já jsem to tam ještě jako nenapsal nebo nevymyslel, jedno z toho si můžete vybrat. Ale určitě to bude super, bude to skvělý. Když se nemělím, tak ty odměny by měly teď nějakým způsobem do léta vydržet. A pak tam dáme zase nějaký nový věci a vymyslíme nějaký nový píčoviny. Ty vole, Lafy, já se podívám, jestli si poslal peníze, jo? Ano. Ano, pane. Já jsem teda všem nedělal samozřejmě kontrolu vůbec na další příkaz, pane. Takže se... OK. Jo, to jsou tady, jo, Lusové. Ano. Já jsem vůbec teďkonc nedělal kontrolu... Ano, pane. OK, pane. Kontrolu Patreonu, takže... Zkus tohle. Ani nevím, hoši, jestli... Vidím zásilky. Ani vlastně nevím, jestli jste všichni zaplatili, ale já vám věřím. Jistě. Poslal. OK. Připraven. A bude se zabíjet. Ty Rusové už takhle utočili z kofra, jo. Mám radost. Zdraví je na prvním místě. Provedu, pane. Tady. Ano. Co teď? Potřebujete ještě něco, pane? Já se podívám, všechno napíšu. Připravena. Napíšu vám, prosím, pošlete mi peníze. Nebo nám teda samozřejmě, ne. Ano, jistě. A. Dám se do toho. Tak co? Ale to je nesmíte poslat jen jednou, to musíte posílat furt. Patreon. Ne, jako... technické schopnosti se zlepšily. Antickým Římu, že jo? My jsme ty tlustý, špekatý filozofové. Mé technické dovednosti se zvýšily. Co bych měla dělat teď, pane? Asi jde, nic nedošlo. Nic. Pokud můžete, tak se podívejte na účty, jestli to je poslaný. A pokud to poslaný není, tak to pošlete znovu. A pokud to poslaný je, tak to pošlete znovu. Ať si můžeme koupit třeba 3 auta. Ano. Vy chcete mě? To je samozřejmě sranda a tip. Když myslíte, pane. Ano, pane. Jsem na cestě. Připraven. I guess. Připravena. Jsem na cestě. Myslíš ty ploty, ty drátové ploty? Provedu, pane. Ano, pane. To je hustý, jako to je hodně vysoká hra. No. Provedu, pane. Proč mi funguje plus? Já to mám určitě nějakou štivnou. Mně u tuty mise nefunguje rychlost, jo. Tak to je teda dobrý, jo. Postaveno. Připraven, jistě. Mně tady fakt nefunguje rychlost. Ano. Připravena na další příkaz, pane. Ano. Dám se do toho. Připravena. Provedu, pane. Mé vojenské schopnosti se zlepšily. Hm.
Heuréka! Připravena. OK, pane. Na sluníčku by to ano, bylo pane. Lepší. Heuréka! Se staví nějaký vozidlo. Hele, Davide, tím, jak já mluvím a jak já funguju, já jsem jasnej senátor. Na sluníčku by to bylo lepší. Cicero je můj vzor. Ten taky nezavře hubu. Znepokojivou tezi by si chtěl, jo? Jo, teze se ti zachtělo. Co ti na to můžu říct? Připravena. Dá tu tezi, viď? Heuréka! OK, pane. Provedu, pane. No ale... Lord Myšák. Nepokoujte si. To musíš nějakým způsobem jako něco nahodit. Jo? Já to rozvinu. Věř mi, budeš určitě znepokojen. Já to nahodím. Ale samozřejmě... Je nutný to tam nějakým způsobem jako... Chápeš? Rozjet tu tezi. Je tam nutná nějaká ta vstupní data. Potřeba vstupní data. Macmillan, hlídejte si ty svoje chlapy. Máte bránit přístupové cesty a ne se potloukat kolem základny. Sorry. Připravena. Na sluníčku by to bylo lepší. Připravena na další příkaz, pane. Heuréka! Jo, to, že to nefunguje. Osobní rychlosti, to je trochu seré. A tady už máme dělat. Tady! A do prdele! Ano, pane. Zkus tohle. OK, pane. Těžký pásový vozidlo. Rozhodně není linie. Ano. Na něj! Žádný problém, pane. Zajatce neberem. Co tě napadne? Věř mi. No, tady se formuje nějaký útok. Pavel je desítkový inženýr, jo. Připravena. Vy chcete mě? Tady. Připraven. Ano, pane. Ano, pane. OK, pane. Připravte se, mládenci. Hlavním cílem je laboratoř a továrna, kde pracujou na té raketě. Jestli je nezničíme, můžeme čekat, že do nás kdykoliv tu raketu napálejí. Bojujte jako ďábli.
Ano, pane. Za 10 minut bude tenhle kopec náš. Vpřed! Ano? Ano, pane. Bojuji na sluníčku by to bylo lepší. Jedou, už jedou. Ty vole. Ahoj. Ahoj. Co jsi prostě? Devitra, devire. Lafice potřebuje herpes, nevíš o něčem? Postaveno. Můžeme to zkusit já do Google. Záložka nákupy, nikdy nevíš? Zkus tohle. Zkus tohle. Připravena. Jak se to máte? Jak se máš ty? Jak se má chat? Jak se má chat? Jak se má? Probíhá boj, jo, aha, neprobíhá, určitě moc dobře. Kdo to sakra řekl? Kdo? Ztratili jsme všechna vozidla, pane. Ano, záleží, jako jestli chceš ten herpes pro sebe, nebo pro někoho jiného. Musíme zničit tu laboratoř a fabriku. Když přijdeš o vozidlo, tak jdeš pěšky. Koukej mazat zpátky. Pavel je skvěle nadabovaný. Ne. Tak, co tady? Hoří ti to tam. Že? Hoří ti to tam. Jo, ten Pavlovej, to není moje. No dobře. To je docela slabý útok, teda musím. Ano? Na sluníčku by to bylo lepší. Teď tomu klukovi prostě nedává tady rozhoši. No hoří ti to má. Připravena na další příkaz, pane. To jo a jo. Ano, pane. Provedu, pane. Na sluníčku by to bylo lepší. Připravena. Ano, pane. Provedu, pane. Na sluníčku by to bylo lepší. Ano? Vy chcete mě? Připravena. OK, pane. No jo, tady se vyrábí další. Výzkum hotov. Ahoj, Foxinko. Čau, Foxinko. To všichni ví, že Markéta do mě tady hra, jako furt dělá, že mám díry v ponožkách. Nemám díry v ponožkách. Mám prostě, mám ponožky, mám je rád. To jsou moje oblíbené ponožky. Ne jako ta fixová oblíbená ponožka, co je na kameře. Mimochodem, myslím fakt ponožky. A jsou trošičku prošlapaný. Sice tam jsou díry, že tam Markéta prostrčí ruku, ale... A to jsou fakt super ponožky. Já jsem, když jsem je dostal, tak jsem si myslel, že to píčovina. Říkal jsem, ty vole, proč? Říkal jsem teda od mé maminky. A... Hru se slyší, ne? Dobře. A právě teď to bylo postavené na tom, že to jsou prostě ty kotníkový, jak se to jmenuje? Prostě ty. Jo. No. A já vždycky jsem říkal, že to jsou ponožky k hovnu. A tu jsou všechno teplý kotníkový. Ty jsou dvakrát tolik hovnu. Ale na doma. Postaveno. Na doma jsou super skvělý. Jo no, já mám s kotníkovým a jedinej problém, a to, že vždycky jakýkoliv boty mám koupený, tak jako mají patu, no ten, jako ten zadek mají vyšší, než se ty kotníkový ponožky. No. Že ne? Jistě. Tak ten problém asi nemáš jenom ty. Jinak jako díry ve věcech, tak to je prostě klasický mužský přístup, ne? Ale nosíš věci, když jsou tvoje oblíbený do posledních atomů. A do prdele! Dobře, pane. Mé vojenské schopnosti se zlepšily. A do prdele! Připravena na další příkaz, pane. Tak vpletených ty díry nejsou zase tak hrozné. A bude se zabíjet. No dobře. Ano, pane. Bude se zabít. Že tady mám v šuplíku skovaný ponožkobot. Který mám strašně rád, ale málo kdy mám příležitost je používat. Ponožkobot. Dobro je.
Jo, ponožkou boty. Jo, ty myslíš takový ty... Okay. Podrážkou. On se tak jmenuje. Barfoot si tomu říká, tak nějak. Ne, ne, právě že ne. Barfoot je něco jiného. Tohle jsou opravdu ponožkou boty. To jsou prostě ponožky, jenom mají ze spoda tu vlastně podrážku, nepromokavou. Fascinující. Jo, náhodou jsou příjemný. Kráte prostě třeba doma nemůžu nosit, protože by v nich byly zasekaný chlupy ze psa a nešli by dolů. Ale jako na ven jsou náhodou dobrý. Třeba na tu Botostoko grilovačku si je vezmu. Budou pohodlný. Vezmi si na Botostoka pozor. Dobrý, dobře. Vysokou, jako hraješ vysokou hru, chlapče. Ponožky s unikovou cestou. No tak když máš díry u kotníku, tak ježiš. Pohoda, jenom nesmí za ty díry tahat, když se nasazuješ. Tak je to jako 12, jo, říkáš. Připravena. To je pohoda. To je pohoda. Ano? Vy chcete mě? Tady. Ano, pane. Jak ses teda dneska měl? Ano? Tady. Ano, pane. Musím říct, že dnešní pracovní den byl stejně na hloku ten včerejší. Víš proč? Protože práce. Protože práce. To je tvůj konec. Ale. To je tvůj konec. Zastřelen. Určitě mohlo být hůř. Samozřejmě. A vždycky může být líp, no. Vždycky může být, a vždycky může být líp, přesně. Je teda pravda, že matematicky bude vždycky hůř než líp. A vždycky se jde snad nic dolů než nahoru. Wow, to bylo taky. Zajatce neberem. No dobře. Zajatce neberem. No dobře. Ano, pane. Na něj! Na sluníčku by to bylo lepší. No. Tak, tady už připravuji lepší vozidla. No, také. Dobře, zase tak lepší, ne? Když můžou být díry, i na džínách, tak proč ne v ponožce? No dobře. Jako jo. Já to nejsem toho příznivce, ale jo. Ano. To je otázka velká. Připraven. Ano, pane. Na sluníčku by to bylo lepší. Tady. Ano, pane. Tady. Vy chcete mě? Dostaneš. To bylo lepší. Ano. Dostaneš tomuhle národní tradice sandála. Ale pozor, jako třeba v Německu je to taky silně rozšířený. Sire, grilovačka zatím pravděpodobně bude ve tvé lokaci. Jako na severu. Chcem podkuřovat, ale to? Na severu. Děčíně? OK. V tom zámku, zámeckém parku? Jo, takhle, okej. Okay. To teda bude pro... Jenom lidí z ruky, ale dobrý, proč ne? Ale nevím, tak sežeňte někde v centru prostě... Já to vím, je to náročný jako svině. Zámecký park, no, co na to mám říct, kurva? Je to náročný jako svině schánět obecně místo, ale to už specifický místo, no. Přesně, jo, příště to bude třeba lepší, až budeme mít nějakou jinou debilní myšlenku, budeme mít nějakou debilní věc, jako víš co, ale... Vím, to moc dobře, no. Zatím je to náročný prostě. Tady! Debilní věci něco stojí, no. Víš proč, protože jsou debilní. Nejlepší, když se zeptáš jako lidí, zkuste se být ve vašem okolí, jestli se o něčem nevíte, pošle dáte nám linky. Takhle mi poslali linky dva lidi a myslím, že z toho půlka byla úplně na hovno. Takže, vím jak náročný to je. Je to náročný sehnat pro pár lidí na to na velkou akci. Vzít doslova, ano do dědičně nezdí vlaky, doslova vzít prostě nějakou debilní jako... Debilní pole nebo s nějakou hospodu, to je jako ano, OK, to můžeme asi taky udělat Life Fucking Not, jako můžeme udělat nějakou tematickou čtvrtou cenovou, víš co, můžeme v pankáčích a skvělí. Ale pořád, no, je jako pořád problém občas něco najít. No. Jako i když si nedáš tematický nároky, tak je libovolné místo, kam se vejde 20-30 lidí, problém. Paradoxně, na tohle tu kalbu jo, třeba když potřebuješ dělat nějaký kon, tak to problém není.
Ano, to už jako je zase něco jiného trochu. To je úplně něco jiného, to je úplně na pohodu, ale prostě udělat nějakou jako party. Ano. A ještě jako s přespávání. Či jako připravena na další udělat party přes den, do večera, o půlnoci, jako se rozejdete, tak to udělat kde na nějakým polinu. Jasně, tak ano, jako pane? Si jde, no. Doufám, jako opravdu doufám, že tam nebudeš ano? Jako během... Ano, pane? Ano, pane? Že nebudeš na dovolený cíl měsíce v létě. No, sežím tě chalupu na Vysočině, na ty máš nějakou chalupu nebo co? Jo, to jako, že napíšeme Milošovi, že když mu končí mandát, tak mu přelepšíme na důchod. Jinak dobrý večer i tobě, Jacobe. Na sluníčku by to bylo lepší. Jdeš na chodě, no, Bohoř. Aha. Na sluníčku by to bylo lepší. Na sluníčku no, by to bylo lepší. Na chodě, Bohoř, je bude na grilovačce a má to před barákem. Haha, blbeček. jak by řekl Svejka? Ano. Ale si jde, já tomu rozumím a... Mrzí mě, jestli tam nebyl, když tam byl Weber, teda to ti řeknu rovnou. Mě fakt mrzí. Na sluníčku by to bylo lepší. Jsem vlastně jeden ročník vezl Sida i na to, ano, na grilovačku, že v sobotu ano? Přijel na otočku tady, festivalu Fantazie. Ano? Připravena. To je hezký. Lafit teze o autech je taková komplikovaná. Hele, máš nějakou zepokovou myšlenku? Já? No ty no. To jo, nevím. No možná, když byl herpes, tak jednoduchý fakt, ale to teda nevím. Možná některé to znepokojí. Většina lidí má herpes po celý život v sobě, že jo? Jenom se občas objeví opar. Já trochu jednoduše, nepůjdeme na herpes, půjdeme na zlatýho streptokoka. Ne, stafilokoka. Dobře. Stafilokoka. Super věc. Je to absolutně nevyléčitelná svinárna. Mé vědecké dovednosti se zvýšily. A fascinuje mě... Že tady furt s náma je a všichni lidi to mají a může to náhodou mít a na to může tam dokonce i umřít prostě, víš co, ty. Vše splněno. Na sluníčku by to bylo lepší. Moment, druhý útok. A druhý útok. No. Bude výživnej. Nebo jestli třeba jezdíte pravidelně hromadnou dopravou, tak de facto jezdíte Petriho miskou, have fun. To vypadá jako velký útok tohle. Svět píše, že říkal, že grilovačka bude první krev v červenci, otázka to. Ano, pane. Když vám zničí vozidlo, tak jdete po svých. Máš když dialog. Někdo bude chtít utíct, tak ho vlastnoručně zastřelím. Rozuměli jste? Ano, pane. Cíl, laboratoř a továrna, spalte je. A jestli uvidíte toho ruského parchanta Kozlova, co jim tu bombu dělá, tak ho zastřelte. Před! To je strašně hustý. Dívej se, jen si půjdu zvuk. Ustupujte, udržujte linii! Zničte to kulometní hnízdo! Rychlej, zbabělí parchanti! Co to děláš? Řekl jsem vpřed, ty sráči! Vpřed! To hraje znova, nebo to pokoušíš o stejný útok znova? Ne, to dělá von. Aha, tak... Cool. Jinak čau si jde. To by odpověď, že Xeno... Spider-Man už 3,5 hodiny mám nahráno. 12% kampaně podle celého. No.
Je to příjemná odreagovačka, jenom bohužel většinou, když to jako zapnu, tak se zahrám tak hodinku a pak jakože, no jdeme hrát Hunt, jdeme hrát tohle, nebo když přijdu tady dokonče. Dělat kamaráda doktorovi, když se s ním nikdo nechce bavit. A tak. Ne nutno vládá, jenom by to, ani ne myší by nebyl problém, jako spíš zvláštní mapování kláve. Ale zkoušel jsem ovladač, není to špatný, spíš jsem ale zase měl problém s tou jako akrobací nebo sítěma, takže jsem se vrátil ke kláves. Myší. A jde to. A co ty, jak daleko seš ve Spider-Manu? A nebudu chuntě pracovat teď za... Chci ten event dohrát, tak... Ale kýku. Dívej se. Dívám. Všichni jsou mrtví, pane. Umřel. Haha, blbeček. Jak můžu vyhrát s takovejma sráčema? Mají štěstí, že jsou mrtví. Kdyby nebyli, tak je postřílím já sám. Pane! Jedou sem vozidla Legie. Jsou dálkově ovládaná a mají nějakou novou zbraň. Tak jo. Ty parchanti mají samohybný. Bojujte, vy bando posraných bažantů. Naše továrna je v hajzlu a jejich není ani šklábnutá. Jdeme na to, vy zasraný zbabělci. Bojujte. Co ještě chcete, pane generále? Už jste je poslal skoro všechny na smrt. Chci vojáky, co splnějí můj rozkaz. Který bojujou, aby vyhráli, a ne jen, aby to přežili. Legie má skvělé postavení na obranu. Nevíš nic? Ta arabská obrana má spoustu děr a nikdo z vás je nevidí. Hele, to je frajer, prostě. Sedne do tanku, vole, a jede. Pavel jede, vole. Jo, je tam bug, no, je tam bug. A to nevadí. Kde je ta jejich slavná obrana, co? Kde je? Když přijdu o vůz, pokračuju pěšky, je to jasný? Všechny vás zabiju, vy parchanti! Všechny vás pobiju! Ten chlap je cvo? A dáme pryč, ten cvo k tomu, že každou chvíli odpálí. Když člověku na něčem záleží, tak aby to udělal sám. Pane bože! Ať už jste si o Powellovi myslel cokoliv, zemřel jako hrdina. Zcvoknul. Jsem rád, že je po něm. Hovno! Ten chlap nás všechny zachránil. Majore McMillane, jste připraven převzít vrchní velení americké armády? Jsem připraven. Poslouchejte vy všichni, pořád ještě musíme splnit naši misi, takže dámy a pánové, dejme se do práce. Tak. Musím říct, že tohle to bylo velmi epická smrt generála Pavla. A... Tady! Ano? Ano, pane. Tak jako by to mal zaprovět. Pane. Ano, byl velmi zapálený, pověděk, jak řekl. Provedu. Připraven, pane. Tak aby v nebi někdo nechodil a neposměšně chrastil sirkami. Ano, pane. Ano? Vy chcete mě? Zde, pane. Ano? Zde, pane. Ano? Připraven. Na sluníčku by to bylo lepší. Ano? Co výbušnou sebe destruktivní pomalu? Jsem na cestě, pane. Ano? Když myslíte, pane... Halo, tady je přítel. Generál se zachoval úžasně. Ale je to velká ztráta. Kdo jste a co chcete? Jsem muž, který na rozdíl od většiny z vás nemá v oblibě ničení všeho možného. Proto jsem jednal s generálem Paulem a proto teď mluvím s váma. A co nám chcete říct, příteli? Kozlov je stále ještě naživu a dál pracuje na Siberitové bombě. Legie tu zbraň chce za každou cenu. Nevyhráli jste tuhle bitvu, jenom jste oddálili výsledek.
Proč bych vám měl věřit? Nemusíte. Myslete si, že jsem lhář. Klidně seďte a čekejte na smrt. Co z toho kouká pro vás? Váš generál mi za moje služby slíbil, že ušetří můj život. Já vím, není to moc, ale pro mě to znamená docela hodně. Uzavřeme taky tuhle dohodu. To záleží na tom, jak cenné ty vaše služby budou. Pravidelně mě informujte a já o tom budu uvažovat. To není moc dobrá dohoda. Život je těžký, příteli. Nic lepšího ti neslíbím. Jsem s tím hotová, pane. Život je těžký, příteli. Co bych měla dělat teď, pane? Připravena. Hotovo. Ano? Sice se ptá, jestli Glovačka bude prvníkem v červenci. Ježimara, proč ti napadá zvedat takovýhle termín? Připraven. Jsem na cestě, pane. Ano, pane. Zrovna takový? Ano. Termín. Připraven. Jdu na to, pane. Ano, to... pane. Jako nevím. Ano, pane. Protože ideální konstelace hvězdy. Je tu Sybarit. Dám se. Viděl Glovačku v prosinci. Ano, pane. Tak jo, v sedu. Ano. Ano, pane. Prosinci. Tady. Je teda pravda, že já jsem dělal jako lec jaké... Co bych měla dělat teď, pane? Ale... Jsem na cestě, pane. Vedu do útoka blbečky, protože prostě tady je nahodaná obrana, která se stala náhodou. Já jsem na cestě. A ta hra, jak není moc skriptovaná, tak oni fakt útočí a tady se probili až dozadu, takže... Proč toho nevyužít, jo? Jsem na cestě. Ach jo. Ano, pane. Jsem na cestě. Provedu, pane. Ano? Bašta zase zapadla. Dobrý. Ne, ne. Dostal dotaz, jestli je feminista. Připraven. Střílejí na nás, pane. A chceš hádat, co odpovědět? Jsem na cestě, pane. Určitě nějakou píčovou nepomínám Bašta. Jsem na cestě, pane. No tak to já nevím, ale minimálně mi feminismus nevadí. Mé dovednosti se zvýšily. Když myslíte, pane, zajatce neberem. Žádný problém, pane. Pospíším jsem si, na cestě, pane. Připraven. Ano? A do prdele! Jsem na cestě, žádný problém, pane. Ano, pane. Ano? Hned ho dám do pořádku. Jsem na cestě. Dojete! Jdu na to, pane. Provedu, pane. Stalo? Na nic do prdele! Ano, pane. Dobře, pane. Jsem na cestě. Pozor! Provedu, pane. Hajzle. Tak co je další? Jsem na cestě. Přestaňte se bránit. Nemáte žádnou šanci. Neublížíme vám. Jakou máme záruku? Co byste chtěli? Smlouvu s mým podpisem? Máte moje slovo. Ušetřil jste můj život, Macmillane. Vím, že jste čestnej chlap. Složte zbraně, chlapi! Složte zbraně a můžete odejít. Taky se můžeme přidat k vám, Macmillane. Tahle doba není moc příznivá pro kariéru žoldáka. To by nám moc pomohlo. Vítám vás na palubě, chlapci. Zkus tohle, že se nás chystá s radostí obejmout. Připraven, ano? Tady je Nikita Kozlov, který právě umřel, protože... zabili. Ano? Ano? No, takže teď jsme udělali jako rychlou akcičku v týlu. To všechno stáhneme zpátky. Mám tady mýho oblíb... Já tu mám Kurta? Ano? A kdo jste? Vy si nepamatujete na přítele. Rád vás vidím živého, kamaráde. Máte pro nás nějaké informace? Jeden z našich šejků, Omar Ali, a jeho přisluhovačka Hajke objevili, jak spustit řetězovou reakci v Sybaritu. Jestli zasáhnou hlavní ložisko Sybaritu, tak jsme všichni mrtví. Pane bože. Tak jak jste se rozhodl, příteli? Ušetříte můj život? Jsem dobrý technik. Každý, kdo je ochoten pomoci, je vítán. Ale s nikým dalším už přátelství nenavazuj, OK? Jsem na cestě, pane. Ano? Pospíším si, pane. Připraven, připraven. Ano? Ano, pane. Ano? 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 Žádný problém, pane. Nebudu rozebírat základnu.
Připraven. Dobře, pane. Ano, pane. Připraven. Tak si tady jako necháte zničit, nebo se ty vypravím si, pane. To znamenej. Sráči. Jsem na cestě. Tak, Kurte, ty půjdeš taky sem. Dobře, pane. Rovnou tady budeš rozebírat. Tohle z toho. Ano? Pospíším si, pane. Tak. Co to tady udělá? Zkus tohle. Ano? Ano? Připraven. Ano? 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 Když myslíte, pane? Připraven. Zabijte je. To zmáknu, pane. Dobře, pane. To zmáknu, pane. Když myslíte, pane? Ano. Připravena. Ano. Provedu, pane. Připraven. Čau, Hoku. No, že jsem furt nevyřešil ten ano, velmi nešťastný. Připravena, ano. Čau, Dumbela. Připraven, ano. Hned to jsem tam. Zmáknu, pane. Ano. Připravena, provedu, žádný pane. Problém, pane. Zde, pane. Tady. No, dobře. Ano. Provedu. Ano. Žádný problém, pane. Pospíším si, pane. Ano, pane. Ano. Provedu, pane. Tak co, jak se máte nově příchozí? Zdraví je na prvním místě. Vy chcete mě? Dobře, pane. Připraven, ano, pane. Když myslíte, pane? Ano, provedu, pospíším, pane. Pospíším si, pane. Ano, dobře, pane. No a ty jsi asi dělal co, Geeku, dneska si říkal? Jsem pracoval. Co jsi měl? Měl jsi něco spicy? Tak jako ve volných chvíli jsem se díval na Twitter, ale nic moc nebylo, jako to nejvíc spicy bylo včera v debatě. Zdraví je na prvním místě. Ale tak jo, a to bys mi mohl, to bys mi mohl debatu nějakým způsobem přiblížit. Dobře. Bylo to mňamózní. A když se tak tomu dostal, tak jenom Hawk se prý měl znamenitě, což je teda super, gratuluji ti, tam byl leží skřipku, tak se snad blbě. Snad se brzo měříš. A Flundra se prý nemá nic moc. Já jsem si měl docela dobře. Připraven. Trochu pracovně, ale fajn. A proč ten má Flundra nic moc? Ano? Nevím. Se flákala, ty vole. To ty ženský, vole, je hovno, proč se flákaj. Ano, Flundra tam nebyl Fisher, ale to byl Hilšer, to je z dneška. Což to je jiný, co vím, protože já jsem tu první část debat dneska jako zatím přeskočil. Podívám se po streamu.
včetně té velké debaty, kde už bude i Andrejko. Ano? Vidíš, teaser na dnešní debatu, tak Nova to má rozdělený na dvě části, ano? Podobně jako Primarium v jeden den teda. Byla kolečko Hvězdní pechoty, kde Hilšer na protest proti tomuhle přístupu, což teda souhlasím, že je přístup docela na hovno, jak to rozdělujou, tak řekl, že na protest odchází, ano? Položil fotku na svůj stoleček, položil svoji fotku a odešel. Ne. Jo. Ano? Takhle, to on je obrčená píča, tom žádná. Jo. Ano? Ano? No. A přišel Sojka. Se svým klasickým pozdravem. Siberiťáku, Sibersojka. Ano? Vy chcete mě? Dobře, na sluníčku. A kamaráde, že jak vlastně byla rakovinu. Tak snad nějakou, blbě řečeno, lepší formu. Kterou bude líp zaženat. Třeba jako... Já jsem teda chtěl říct úplně jiný věci, ale nebudu. Hele, tak kamaráde, ano? Mně přestává fungovat pravý oko a zatím si mysleli, že mám celou dobu asi Parkinsona, ale možná to nebude Parkinson, možná mám rakovinu. Ano? Nice. No. Bych jim umřel. Hotovo, pane! A Prof. Devaresová pejblbě čeká noční a vůbec se mu není. To je napětel. Já jsem měl dneska třeba strašný problém se probudit, jak kdyby, nevím. Mě třeba něco leželo, jak kdybych byl pod nějakou jako hromadou bordelu. Prostě takový jako divný pocit, jak kdybych nemohl vstát do slova fyzicky. Takže jsem tak jako dvakrát usnul a probudil se v 9. No. Ano, to zmáknu, pane. Tvý problém připravena. Když myslíte, pane? Jako jenom lot. To zmáknu. Ale je příjemné. Furt mu to můžu ušmiknout a přežije. No, ano. Dám se do toho. Je to teda smutný, že lidi třeba, kteří by to jako neměli takhle mít, tak to takhle mají a lidi, kteří by ty koule měli šmíkat normálně, to nemají, že? Oj. 24, no. Je to smutný, no. Ano? Je, jako, nemůžeš potom říct, že pak na parku, že to je jasný, připraven. Tak, po. A to nebudu. Sorry, já vím, já jsem takovej prostě jako... Já bych jako pokračoval, ale myslím, že asi už stačilo. Já jako, já musíte pochopit, že prostě doktor je doktor. Doktor je doktor. Nebo proktor. A bude se zabíjet. Jako, že bych byl proktolog místo doktorok. Ano, ano. Žádný problém, pane. Když tam utočej. Já vím. Ano, pane. No, dobře, a takže včerejší debata. Včerejší debata byla měmená. Připravena. Jednak jsem zase nedostavil Andrejko, nic novýho. Ano. Mě osobně děsně sere prostě koncept Prima C1, která to má, že jo, takže tam má to publikum. Je to ještě horší, než byly barandovský debaty, kde byly lidi venku, mimo baráček. Kdy tam byl hodně velký bordel, tak aspoň zavřeli ty dveře. Tak je to takový nahovno. A na začátku Pavel řekl, že ho jako mrzí ta situace, co vznikla, že ho s Danuší, a že to prostě nemyslel tak, jak to myslel. A na usmířenou, že jí dává jako dárek, což jí dal flanelovou košili. A něco k tomu řekl, už nevím co. A ona, že teda mu taky dá dárek, že jako jí taky jako tohle situace nějaké způsobem mrzí, či co. A dala mu čokoládu na nervy, což je trošku paradoxní. Danuče zrovna, viď? Jo, no. Když myslíte, pak ještě teda Pavel vytáhnul kampaňovou kšeltovku a že jí má pro Babiše, tak mu ji položil na stoleček, takže na Babišově stolečku ležela čepička s nápisem generál. To je docela dobrý. Jo, to bylo jako docela dobrý gesto. Sice ten stoleček nezabírali tak často. Ale jako nebyla špatná reklama. Samozřejmě na netu už pak byly jako vtipy, že Babiš podporuje generála. Přišlo WhatsAppem a tak. Jo, přišlo WhatsAppem. Jako dobře to udělala pekárka, to se mi fakt líbilo. No, ta to skvěle odpálkovala. Za to vyounila neskutečným způsobem, to jsem jako byl v šoku z toho. To je dobrý. Je vidět, že ta žena si umí dělat srandu, no. Cítíte se nyní lépe? To bylo jako fakt kurevského přepovedenýho. To ano.
No, takže to byl začátek. Prima začala velice z ostra, rovnou vytáhla právě aktuální aférku z Twitteru a výroky o tom, že teda paní profesorka ztratila hlavu a že paní účetní a tak. Hmm. A Danuše se to snažila obhájit jako vlastně dost na hovno gestem nepřišlo, nebo jako, jako vybrala blbou strategii, si myslím. A to řekla, že ona neuznala, že by to vlastně jako špatně se reagovala, nebo něco v tom smyslu. A vlastně jako mluvila v tom smyslu, že je vlastně ráda, že otevřela toto téma kvůli ženám, který jsou opravdu jako podceňovaný, diskriminovaný a tak dále. Jasně, typická Danuše dělat Danuše stav. Takže ano, z toho prostě jako udělala jako, já to posrala, ale je v tom dobrá myšlenka, takže jsme v pohodě, ne? Ano. We are cool, right? Jo, no. Jako, we are cool, right? Ne, jako asi ne, holka. Ano. A Pavel prostě jako v poklidu, no. Takový to, no tak seš. No. Ano. Pak tam bylo vytažený něco na ní, nevím už co přesně. Jako opačně zase, nebo nějaký její výrok potom čistě, už nevím přesně který. Tak to tam chvilku nějak jako řešili, co tam ještě bylo. Ještě ze začátku taky tam padnulo, že nějaký že její potenciální střet zájmu s manželem. Ajajajaj. A jo, a už vím, oni pak vytáhli, už vím, jak se k tomu dostali. Oni totiž potom vytáhli, jo a ještě k tomu původnímu, jak ona reagovala, že tak si to pojďme spočítat, tak jako nechceme tady prostě na hradě rozvědčíka, oligarchu a tak. A ona se teda moderátorka to a není tohle jako teda podobně jako si myslíte, že on útočil na vás, není tohle útok jako na něj? A ona, ne. Tohle bylo obecné konstatování, nebo obecný jako výrok. Že to necílilo na pana generála ani Babiše. Připraven. Tak jo, no. Tak, takže bych to pochopil, že ona se teda bojí toho, že by jí někdo asi soudil. Asi, jako... Připraven. Řeknu spoiler, celou tu debatu de facto prohrála. No to, já jí osobně uznávám jeden jediný bodík a ten ještě nebyl dobře využitý. Kdykoliv se snažila udělat nějaký teda jako útok proti útok nebo obranu, tak to projížděla. Právě potom vytáhli generálu výrok na Twitteru, že... jo, to s tím, že Danuše pokud bude proti Babišovi, tak jí bude jako podporovat, ale jinak si nemyslí, že by byla obstojná prezidentka. A teď tam nějaký jako ty důvody. Ona hodila furt moc, ne? No, oni se zeptali na nějaký jako věc, a proč si teda myslí tam? Jako já jsem to tady přesně řekl, že jo, to jsou ty moje důvody, jako prostě takhle je. Tam nic víc není a proto si nemyslím, že by byla optimální, ale samozřejmě pokud bude proti Babišovi, já s tím nemám problém, podpořím jí. Ona něco na to reagovala, nevím co, no a pak se dostali právě k tomu střetu zájmu, protože myslím, že tam bylo naznačený v tom jeho výroku. A ona, že teda jako tohle řešili s manželem, že pokud by k tomu něčemu došlo, tak nebo jako bylo by to riziko, tak by to nějak řešili, že snad její manžel je ochotný i utlumit aktivity a prodat ten podíl v té firmě nebo něco takového. Připraven. A že jako jí přijde zbytečný, že řešej, že to zřešej teďka, když to ani jako ta situace vlastně jako nenastala, tak, že jako vlastně řešej něco, co může se stát, ale nestane se. Jasně, to dá. Tak jako řešej, tak jako jak to slíbíte a takový, no, a pak teda jestli generál si tohle myslí a on, že jako nemyslí si, že to je ta kritická věc, samozřejmě na stole to je logický o tom přemýšlet, ale není to jako něco, co je akutní k řešení. A pak ona zaútočila s tím, že, a to je stejný, jako kdyby tady jsme řešili, že za panem generálem stojí Petr Kolář, a což je taky právník a má konexe a tak. Co dál? Ta holka se prostě nepoučí. A on na to úplně krásně zareagoval, a už nebylo to přesně tak, jak to je, ale něco řekl ve smyslu, že on a Petr Kolář mají striktně oddělené kariéry. A spolu nežijí. Pane. Takže jako začal to velice uměl odrážet věci, uměl jako naznačit věci a měl dobrý humor. To z někoho Petr Pavel. Jo. A celá ta debata se nesla v tomhle tom. Pak tam vytáhli to s tou standardou, že jestli jako standardou, tak jestli to není od něj jako vlastně
nějaký jako taktický podpásový trik svým způsobem, že jo, že trestně on nějaká jako trestní čas, blablabla. A on řekl, že vlastně se tohle dozvěděl, že není zcela zničená na nějaký debatě před rokem, nebo před půl rokem, nebo celému minulý rok teda řekl, takže nevím přesně kdy. A že vlastně udělal to, co mohl udělat jakýkoliv jiný kandidát, a to zeptat se, jestli jako pokud ta není zcela zničená, jestli by jí byli ochotní vrátit, že to nikdo neudělal. Jasně no. A že to mohl dělat kdokoliv, a nikdo to neudělal. A že prej, když se s těmi lidma bavil, tak byl vlastně překvapený, že jako nikdo se jich neptal na to, jestli není zcela zničená a jestli jako třeba nechtějí vrátit. Že oni byli jako nějak jako, nevím, jestli přímo odsouzení. Oni byli jako prostě uznaná vina, zaplatili pokutu. Ano, zaplatili pokutu a tím se to haslo. A nikdo se neptal, jestli jako nemají, nechtějí vrátit. Ano. Tak ona jakoby fakticky neexistuje, nebo je to takový to vákuum, že jo, právní. Jo, jasně, je no, a on že to i konzultoval jako s právníkama a tím, že ono to bylo, ono se o tom jako odresně čelo, a bylo to vyhodnocen jako přestupek, tak tam není oznamovací povinnost, takže nemusí řešit to, že by měl nahlásit, kde ta vlajka teďka je, nebo vlajka, standarda, jsem přesný. Takže to tam jako taky uměl jako vysvětlit a prostě jako být z obliga. Připraven. Připravena. A on, že teda jako, že mu to prostě přijde, že jako symbol, navíc on jako voják, tak to má jako trochu větší vztah k tomu symbolu a že prostě by si myslel, že ano? Je, že by ano? Bylo fajn, kdyby se to vrátil na hrad, že prostě je to jako sem nějaký symbol a důstojnost a tak a tak. A Danuše na to vytává, ty vole, já, Žuníka, který se jí fakt nepovedl. Danuše řekla, ano? Že jí to přijde zbytečný to řešit, když na hradě teďka standarta vlaje. A že by prezident měl radši řešit to, že třeba jako v Moravskoslezském kraji nejsou zubaři a vajíčka jsou dražší. To neudělala. Já to udělala a že jí to přijde jako zbytečný to řešit. Pak dostal slovo Pavel, tak se to ještě jako jednou dvakrát přehodilo. A když zase Danuše prostě řekla, že to prostě, a proč se na to vlastně volíme, prostě jako, je důležitější to, že máme prostě samozřejmě velitelky mouku, vajíčka drahý a tak. Poslouchejte, co říkám já. A Pavel to uzavřel, prostě chápu, že symbolika je složitá, nikdo tomu nerozumí. Takže to jdeš, jako chápu, to vytržeš z kontextu, že ti někdo na tohle argumentuje tímhle, tak to zní jak Babišovina. Ano, pane. Nebo Tomilovina. Ne, byla to Danuše. Výzkum dokončen. Takže, ano, vyber si standarta nebo vajíčka prostě. Podle toho vol prezident. Ano. Připravena. To zmáknu, pane. Připraven. No a pak... To je strašný, ano, pane. Sorry, ano. Jako dostala tam děsi na prdel. Ano? Pak zkusila vytáhnout to, jak tam právě to publikum, že jo. Tak ona vytáhla jako, tady vidíte řád a klid, protože ty lidi tam dělají bordel. Protože buď buči, nebo dělají jásod, že jako souhlasí, nesouhlasí. A největší prdel, že i podporovatelé tam dělají bordel. Ale ona prostě vytáhne kartu, a tady vidíte řád a klid. Snažila se, moc jí to nešlo, no. Jediný, co jí právě uznávám za bodí, a nebyl pořádně využitej teda. Tak on tam Pavel ze začátku párkrát zmínil, zacitoval Havla, dvakrát, třikrát. A ještě jednou se pak na něj nějakým způsobem odvolal. A ona potom právě zmínila něco z Havla. Jo, už vím, oni se bavili, jakože. A že jo, zahraniční politika, to je vlastně největší doména prezidenta pomalu. Tak jestli by se bavili třeba s Čínou, když by vám přišel prostě hovor, že jo, od Xi Jinpinga, tak se ho zvednete. Tak ona řekne, že prostě se s ním bavit nebude, protože prostě Čína, Ujgurové a tak. Pavel řekne, no, jakož se tyhle hovory většinou dojednávají předem, tak podstatný je, co je předmětem hovoru. Jestli to bude třeba například to, že by Čína přestala podporovat Rusko, tak potom bych ten hovor zvedl. Ano. Jasně. Já bych se zcela rozvážně, jako pragmaticky, jako logicky a pragmaticky. Ano? No a Danuše se začne odvolávat prostě a Havel by to nezvedl, protože Havel měl přesvědčení a nebavil by se ano? S Čínou. To zmáklo. Takže tam se jako pokusila vytáhnout Havla, který ho používal Pavel, ale... Ano, pane. Připraven. Ale myslím si, že to nedotáhla jako do konce, aby to mělo ten efekt, ano, ten útok, pane. A no, prostě zase vystřelila na prázdno. Připraven.
Ano, pane. Ano, takhle více vypadá celá debata, no. To hlasování, že jako sledujících, tak Pavel měl permanentně 70 a nějaký desetiny procent. Ano. Od začátku do konce. Myslím si, že když tam jako Danuše slyšela asi čtyřikrát během toho ty průběžné výsledky, že má 30% a to jí teda jako zaokrouhoval nahoru z 29,3. Tak si myslím, že to musel být pro ní trošku demotivující. No. Takže včerejší debata jako... Myslím, že tam byla ještě nějak... Říkáš, že to prostě projde nějaká podobně. Ne, vůbec. Jako vůbec. Ta dostala děsně na prd. Ano, pane. Připravena. A fakt se jako snažila, ale prostě na to nemá. Ano? Ano? To určitě říkáš, jen kvůli tomu, že jsi šovinista. No jasně. Ano? Třeba se mi líbilo, když jí tam konfrontovala ta moderátorka s něčím. Nevím, jestli ano? Se školou nebo s něčím zase, jako na to nepříjemným pro ní. Ano? Tak ona, bylo na ní něco jako když říkáš něco dítěti a ono začalo natahovat ten brek, že jo? Jo. Tak ona místo toho, aby natahovala brek, tak na ní bylo vidět, jak postupně se jí zvětšuje ten úsměv a je víc a víc křečovitý. Čím víc toho ta moderátorka řekla, tím větší měl úsměv a tím víc křečovitý na sílu byl. Jsem na cestě, pane. A to prostě nevypadá dobře. No. Ano? Čelejší debat to byla mě měna. Žádný problém, pane. Pám, jestli nepadl nějaký highlight. Připraven. Čím, že jsme to řešili na stoce, jestli tam nemám nějaký bodík zajímavý, co mi utek. Tady, připraven. No a dneska vydala video, který teda potom za chvilku smazala na Twitter. Nevím, jestli nezůstal někde jinde. A ano? To bylo, že jde Nerudovou ulicí v Praze. Ano? Je k tomu nějaká hudba. A označuje se za černého koně voleb. Ještě má dokonce i nějaký odznáček na klopě, jo, s černým kolem. Já si tak vzpomínám na tu fotku z její kanceláře s tím černým koněm jako lampou, o kterém, to byla taková prázdná kauza, vlastně úplně vohovně, že se spekulovalo, jestli nesprve nevřela snad prachy, myslím, ze školy, protože ta lampa stála 150k. Což je lampa? No ano, je to prostě obří kůň, je to něco o velikosti poníka nebo menšího koně. A na hlavě má stínítko, je to lampa. Čekám na další rozkazy, pane. Ano? But mom, it's a lamp. Čau. Čau. Jak se máte? Připraven. Dobrý. To, co my, ale jak se máš ty? Hele, já jsem skvěle. Jsi skvělý? Ano, pane. Ne, ano. Já jsem mám skvěle. Hned jsem dobře, tam. Nejsi skvělý. Oficiálně chci, aby do protokolu bylo udáno, že Fix se identifikoval jako, že není skvělý. A stále ano. Jediný člověk, který je nejlepší a úžasný. Jsi ty. Jsem já. No, tak ty voleš, jo. A já bych se vůbec jako nedivil, že by prostě to bylo jinak, než že nejskvělejší, nejúžasnější je tady přece doktor. Tak se... Děkuji, že jsi to řekl, prosím, do protokolu. Tak, ano. Chceš do protokolu, aby to bylo jako černý na bílý, nebo jako protože, aby se to pak mohli všichni přečíst? Nebo... Samozřejmě, ježišmarja, jak jinak by si to chtěl mít? Připravené. Ano? Ale nemusí to být černý na bílým, stačí bílý na černým. Wow. Je to v suchu, pane. Hele, jak jsi poslal fotečku, co vám dneska došlo do krámu, to jsou reální, nebo to jsou softky? To je prosím tě Rock Island, Armory. Hezky, pěkně ty vole. Budou pod 20, tam je to teda fosfátový, jedna je teda hnusná, těžká, to je ta s tou riskou, s tím rilem. No. Ale ostatní jsou nynivatý. Zkus tohle. I když jsem ženská, tebe dostanu. To jsou mi zajímavý věci. Vidíš to? I když jsem ženská, tebe dostanu. Už tě mám na mužce. Já myslím, že Lucy Donalsonová by určitě volila na Danuši. I když jsem ženská, tebe dostanu. Jakože paní Danuše je expertní učitelní, takže jste řekl, že jsem to stál. Ona teda jako není obyčejná učitní, obacha na to. Už tě mám na mužce. Ona není ledajaká učitní. Ano, jsem na cestě, pane. Já ještě na závěr joke od Pavla jsem si vzpomněl, protože se řešili, jestli by jmenovali, jak by přistupovali ke jmenování ministrů na základě návrhu premiéra. Připravená. Jestli by ho přijali jako bez debat, nebo prostě nějak jako zdržovali podobně jako Zemana, tak. Nebo by byly situace, kdyby odmítli. Jo, to SPD, to SPD.
Ano, prostě. Hustý, jako no. Ano, Pavel, že říká, že to složitý takhle soudit, jako kdyby odmítl, nebo by měl nějaký jako problém s kandidátem na ministra, tak ani takhle hypoteticky neví, tak mu moderátorka dala prostě. Tak si představ, že za váma přijde Andrej Babiš a řekne, že Tomio Okamura by měl být ministrem mládeže, tělovýchovy. Školství mládeže. No a on prostě, že ne, to by bylo ohrožení mravního vývoje mládeže. Tak, ano, ty vole. Čet Pavel, prostě chcete, pane Pavle, chcete reagovat na útoky? Ne. Ani ne. Ne. To je čet Pavel, ty vole. Prostě ne, jako. Jako ani ne. Hoďte na něj síň, je to blázen, hoďte na něj síň. Jako ty vole, prostě. Mé vědecké dovednosti se zvýšily. Chcete reagovat? Ne. Paráda, hotovo. No, vidíme. Samozřejmě jako roztomilý bylo několikrát zmíněný. Paráda. No a tady otázka by se položila i teda panu Babiši, kdyby tady byl. To byla jiná, Férka. To byla jiná? To byla ta debata včera, byla, tuto se kluci baví o té debatě včera. Ano, včera na první. To se nevěděl včera. To byla ta super debata, slovy super. Ne, že byla super jako super, ale že byla super jako super. Ano. Hele, na tom ČTčku bylo dobrých prvních 20-30 minut, kdy byly ty první 2-3 kola otázek, kdy měli to po první, po druhý, po třetí slovo. Tam, že Diviš prostě vystřílel ty kupance, co měl, a Bašta si začal najel tu notu toho, že odvolá vládu a že může. Tak to bylo jako dobrý, pak to vlastně začalo být trošku slabší a více nevohovně, byl tam sem tam nějaký dobrý highlight, ale nic extra. A teda jako dobrý ČTčko, který má koule, zpět je možná hlavně moderátor s tím, jak jako dáme slovo Babišovi a tak. Ale včerejší jako prima, hele, tam se více jako zasměš od začátku do konce. Okay. Včerejší, a hlavně i kratší, že to má asi hodinu čtvrt, ani ne. Ach so. Takže jako včerejší debatu můžu doporučit jenom minimálně najít jako z toho klipy, protože to je žádlo. Strictně oddělené kariéry a... S manželem, ne, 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 Pavel a Kolář, že v reakci na to, že Danuše by mohla mít střet zájmů s manželem, a když řekla, tak tady Pavel by mohl mít střet zájmů s Kolářem, což je nějaký jako člověk, který stojí za Pavlem, tak Pavel řekl, že my jsme jenom přátelé, máme jako vlastně relativně vzdálený vztah a máme striktně oddělené kariéry. Prostě čet Pavel, no. Připravená, no. Neskutečně. Já teda musím říct, že se jako děsím, když mluví Bašta, jako to je fakt, ty vole, já si říkám, jak prostě, jak mohl nazbírat ty podpisy, to je prostě, to je nelidský úplně, jako. On, že ho sehnal jenom podpisy poslanců SPD a svůj. Jo, to je ono, jo, takhle. On nemá víc, on sehnal těch 20 poslanců. Ano? A tak to včetně svýho podpisu. Jako takhle, není tam psaný, že ho nesmí tam dát, jo? Jasně, no. Ono, právě tyhle volby se dokonce začíná i řešit o to víc než minule, teda vím, že i minule se o tom nějak spekulovalo, a letos je to o to víc, že vlastně náš zákon jako nemá úplně jasno, jestli, protože některý kandidáti to mají, že můžeš pozbírat i podpisy bývalých poslanců. A někteří je mají, ale nevím, který. Wow. Že... Stejně největší škoda je, že letos nekandiduje třeba Bobošíkova. Tyhle bobina by to rozjela. Ježiš, to by bylo skvělý, panečku. Ale nejsi Bobobus? Kámo, to by bylo super. Myslím, že já to jednou dostane pokutu za nějakou, ale si rychle se mě se nechovýho. Ty vole, tak Bobino já třeba vůbec neznám, pánové. Ty neznáš Bobošíkovou. Normálně teďka z volného bloku byla aktivní. Ne. Znám Peterkovou. A Petrka je úplně, Bobina je, ty vole, to je taky něco jako Cibulka, ale horší. Ale víš, jo. Opravdě, ale Cibulka není horší, jako nejsmutnější je, že má Cibulka jako v Letčem pravdu. Ano, on kdyby z toho o tom myslel jako kivadílko a podobně, tak vlastně je docela jako dobré. Minimálně přišel s přímou demokracií a švýcarskou demokracií dřív, než to bylo cool, že jo. Jo, ale hlavně Úsvit přímý demokracie, že? To seš jinde, to už je jako pozdě, že? Cibulka prostě tady od nějakých, nevím, to je od 2098, něco takovýho. Asi jo, no. Asi, že konec 90. začal už.
A pozor, a to nebyla přímá, to byla švýcarská demokracie. Ano, švýcarská, no. Přímý volby a referenda a odvolatelnost a zodpovědnost. Vlastně to, co hlásá Tomio, tak hlásal Cibulka. Ještě to bylo počkej, počkej. A švýcarská chceš demokracie. Chceš mi říct, že bys snad jako Tomio od někoho některé věci převzal? To, pane. To ne. Já tak jedině, že by je koupil v Dende. Ano. Ach jo, ty vole. Cítím se tady bezpečněji. Jinak teda, no, nevím, jak probíhá dnešní debata, ano? Že teď začíná ta All Star, že jo, trojka, až teď večer od 8, já se podívám po streamu. A dám tady jeden drobný spoiler, na který jsem narazil. Babiš hlásá, že Fiala může za smrt 7000 lidí na covid. Wow. Ale vidíš, si jo, pamatuju, fixy, dám, já si pamatuju tady jiný mrtvý u jiných lidí, ale hej, kdo jsem já? Dám ti otázku, jo. Mm-hmm. Který politik z kandidátů na prezidenta mluvil o tom, že v Moravskoslezském kraji chybí zubaři a vajíčka jsou drahý? I wonder, ty vole. No, zkus si tipnout. Vajíčka jsou drahý, jo. Vajíčka jsou drahý, mouka zdražila o 50% a v Moravskoslezském kraji chybí zubaři. A musí se to řešit. A musí se to řešit. A prezident to bude řešit. A stál u vánočního stromečku? Ne. Ne, ten to není. Ne, právě, že to není Bašta. Já tak to se divím. Tak koho by tam všeho typoval? Myslím, že tam padly i samohůvatelky. Ty vole, já nevím, divíš? Nebo jako... Ne. Ne. Fischer? Ne. Jako typoval bych třeba, že zkusíš Andre. Ne. A ten Andrej to nebyl. Taky nebyl. To už bych se divil, tak ty vole... Chceš se podat? Jako podám se. Já to udělám vše. Ne, ne. Ano, a prosím tě, neuhlád bys, v jaký situaci o tom mluvila. No. Včera v té debatě totiž na Pavla vytáhli to s tou standardou, že ji jako kouší navrátit. Přeskočím povídky kolem a Danuše na to reaguje, že vlastně jako jí přijde tato debata jako zbytečná to řešit vůbec, protože na hradě teď vla je standarda nová, tak proč jako řešit návrat tý původní nějaká jako, a tak dá, Pavel mluví o symbolech a tak. A Danuše řekla, pojďme řešit reálné problémy, jako třeba, že v Moravskoslezském kraji chybí zubaři, já s těma lidmi, jako lidma mluvím. A vajíčka zdražili a mouka o 50%. No, Olka nebyla moc připravená, no. No. A takhle tam jako ještě dvakrát si přehodili mluvícího žolíka a... Pravedu. A to jako, když to teda jako naposledy řekla, že jako vlastně nechápe dlouhou diskuzi, že přijde zbytečná, protože prostě standardu máme, tak Pavel jí prostě jenom... Jako takhle, tím, je že fajn, chápe, že jen, pro některé symbolika je složitá. Nebyla úplně zbytečná, hlavně, že nebyla takový plitká. Ale slovo plitká tam jsem padlo taky včera. Já jsem se na to přesně vzpomněl. Plitká diskuze. Ty vole, jenom prostě žasnu, hoši, ty vole. Ano, pane. Jdu na to, pane. Už padám. Říkáš, není malých rock'n'rollí. No, takže těším se pak na dnešní debatu, až se pustím ze záznamu. To bude už tak, co myslím. Jo, jo. Korun Babišem. Hlavně Babiš, to je teď byla blbá situace v tom. Totiž Pavel na závěr řekl, že se jako těší na zítřejší debatu, že oni se jich tam dali na konci. Jestli zažili nějaké jako podpásovky nebo vlastně jako nečistou hru a tak. A Pavel řekl, že vlastně jako ne, a že mu je to trošku škoda, takže se těší na zítřek. To je ten na dnešek, kdy se teda setkají na nově s Babišem. No tak Danuše pak teda jako taky takhle přitakala, že se jako těší na zítřek. No takhle. Ale Pavel tam prostě jako frér řekl, že se těší na debatu s Babišem a že doufá, že tam budou nějaký jako mňamózní podpásovky a tak. Já vím, že to, no, já vím, že... Plechová prdel, ano. Tak říkal, že jako s Babišem je asi s jediným, s kterým by to šlo jako emočně, říkal tenkrát. Wow. Tak ano? Uvidíme, jak jako to dneska bude, se pak budu taky to taky není dobře řečeno, jako upřímně pro některé ženy.
No a bude to teď náročný, protože Babiš, pokud není debil, jako byl v teď jako to posral v parlamentních volbách minulý rok. Tak myslíš jinak. Kdy permanentně útočil, že do Bartoše a tím vlastně mu utek Fiala. Hmm. Tak musí jako jednoznačně kopat pouze do generála. Stavím to. Jelikož Danuše pro něj, já se obávám, že Danuše by pohořela v druhém kole s Babišem. Že je slabá. On jí uhřeve. A ví, že prostě generál je ten, který ho může porazit. A bude to mít hlavně složitější, než kdyby byl proti Danuši. Takže tak si myslím, že bude kopat do něj, Danuše bude dělat to stejný, takže to tam bude mít o to náročnější. Ale jestli mu to bude jako včera, bude dobrý. Hlavně teda to, hlavně teda Babiš, teď on bude těžce na koni s tím, že vyhrál soud, že jo? A nejen, že on vytáhne hrát jiných věc. To si bohužel, nebo bohužel, bohu dík si to nemyslím. To nebude ten point, který on bude chtít tahat. Myslím, to bude, takhle, on jako asi bude chtít tahat, ale zase... To není zatím tak silný. No jasně, víš, ale aby to nebylo... On tu mobilizaci těch lidí, který jakoby celkově už jako to neostraně, tak ty ten soud jako nezajímá, víš co, jo? Ten soud není karta, kterou on chce používat. Ale protože víš co, že to máš tak, že lidi, co mu nevěří, nebo nebudou věřit dál, tak jako lidí, kterých se dotkne ten soud, bude minimum, si myslím. Jasně, no. Víc pro něj teď může být teda jako bolestivý to, jak dva poměrně vysoký lidi v ANO řekli, že prostě Babiš není pro něj přijatelná postava na post prezidenta. Když myslíte, pane? Takže ho volit nebudou, budou volit Pavla. A je to primátor, myslím, Olomouce, nebo hejtman Olomouce a ještě jeden. Zkus tohle. Asi primátor Brna, něco takovýho. Fakt jako nějaký dva poměrně vysoko lidi. Pak ještě byl nějaký třetí se přidal, že prostě jako Babiš pro ně není přijatelný na post prezidenta. Což je poměrně velká rána, když prostě svýho předsedu jako nevolíš na post prezidenta. No. Možná Moravskoslezský, nevím, ale jsou to jako poměrně vysoký jako lidi, nejen ve straně, ale jako prostě v politice jako takový a je to poměrně jako překvapivý zvrat. Takže tím jako chceš říct, že tam, kde nejsou zubaři, tak tam se jako nevolí Babiš, jo? Asi. Korelace kauzalita. No. Já třeba tyto lidi možná nemyslím, já si myslím, že například svým způsobem je Bašta silnější než Babiš. Neříkám, že bude mít víc procent, to rozhodně ne. Ale jako kandidát, tak je silnější. No. Je zajímavá teze v tom, že máš vlastně lidi z SPD a podobného smýšlení jakoby tím intelektem. A na co by teďkon volili... A už jste slyšeli o nedostatku doktorů a vajec? A na co by volili Babiše, když tam mají teďkon svýho představitele Baštu, jakože? To nutně ne, ale Bašta má tu výhodu, že ač jako se tváří, že blekotá, asi bude. A možná se nám všem jako jeví jakožto utlačovaný a zneužívaný důchodce Tomiem Okamurou. To nebude. Tak on jede od začátku zcela jasně to, že i když prostě je kokotina jeho odvolávání vlády a zastavení války, protože to prostě neudělá, co dál? Tak je to jasná zpráva. Honem, jsou tady bedny. Co, mezi tím Babiš, co jsem slyšel, že já jsem koukal na crossover podcastu Insider a Vlevo dole, tam to právě řešili. A řešili třeba, jak měl Babiš tu svoji talk show a objížděl s tím Republiku teďka. Tak tam prostě vlastně vidět, že balancuje mezi tím jako neposílejme zbraně na Ukrajinu, to ne, ale pomáhajme lidem tady. A že prý je schopný prostě jako babce, která za ním přijde s tím, jako proč Ukrajinci dostávají 5K na ruku a naše samoživitelky a důchodky nějako přijdou zkrátka, tak je prej schopný jako do očí říct, že ne, že to je jako dobře. Ano, pane. A že mezi tím jako balance. Podle nějakého průzkumu třetina voličů ano, je jako pro podporu Ukrajiny, jako tu plnou podporu. Takže jako Babiš tomhle musí trochu balancovat. Myslíš, jakože využije své schopnosti, ty vole, ohýbat své politické přesvědčení, ty vole, tak, jak to dělají někteří vole se svojí jako mentální gymnastikou? Ale není ohýbání, co? Že on jde jako nějakou střední cestou.
Ale ten problém je, že vlastně ta pozice není nutně jako zmatená, ale není tak jednoznačná oproti Baštovi. A proto vlastně jako třeba v tomhle poměrně kritickém tématu je jako dost silná ta pozice pro Baštu. A nemluvím o tom, že Insider, jak si dělal nějaký ten průzkum svůj, tak oni tam měli ještě nějaký věci kolem. A třeba vlastně zjistili, že nemá část voličů SPD, tak jim vlastně nevadí Pavel a možná budou i volit. To je jako docela fascinující upřímně. Ani ne. No, protože on je jako, že jo, hodnotový člověk, voják a tak, takže jako vlastně jako nějakým způsobem jako polonárodní. Tak víš co, na SPD má takový ten vnitřní apel na autoritu. Právě, a národ a tak, že jo, tak to prostě sedí, no. Nic než návod. No jo, ale ty vole pánové v země křesťanů, meši to stojí, kdo mi na to z vás, vole, odpoví. No co ty vado, mešita, ale kebaby tam stojí, vole. Kebaby. Proč bufet nestaví v arabských zemích? A proč oběd můj všude je pro smích? Kor vlastně třeba po včerejšku, můj odhad, samozřejmě se to může změnit, a uvidíme co dnešní debata, kterou teda uvidím pak toho záznamu. Pokud bude dnešní debata pro Danuši podobná jako včerejší, já mám osobní odhad takovej, že bude Pavel Babiš, na třetím místě by mohl být klidně i Bašta, a pak teprve Danuše. Vole. Já bych se to jednou z toho nedělal. To úplně nezvládla, jakože úplně, jako 10 z 10 špatných Danuše. Ty mě úplně děsíš, Olegí, kule. Myslíš, že by to bylo schopný zamávat až takhle, jo? Já bych se nedivil. Jako já bych se nedivil, protože Baštovi průzkum, ten poslední včerejší průzkum, co byl, už tě mám což jiného už nebude mít, což je od Medianu. Já vím, že průzkum, jo, sám vím, jak statistiky fungují. A reprezentativní vzorky. A 1000 lidí je prostě málo. Ale já si myslím, že vůbec bychom se nemuseli být překvapeni, kdyby najednou Bašta z těch asi 7-8%, co mu dává ten průzkum, by to vyskočil o 5% třeba na 12%. A v momentě, kdy ti třeba jako Pavel vezme 25-30%, Babiš bude mít taky 20%, tak to máš jako vlastně skoro dvě třetiny hlasů jako fuč z toho celého balíku. A ta Danuše, když bude mít jako třeba 12, tak ten Bašta 13, tak už je nad ní. A teď jako vařím s číslama, nedovedu odhadovat procenta. Ale myslím si čistě jako pozice v žebříčku, netuším jaký procenta, tak bych se nedivil, kdyby byl Bašta na třetím místě. Fakt bych se nedivil. Takže si budeš sadit geeku? Já jsem udělal malou sázku, přiznám. Ale ne na tohle teda. A s kým? Já jsem si sadil na vítěze. Celkovýho vítěze. A ještě s dobrým kurzem. Ne tak dobrým, jako byl začátečnický, ale dobrý. Jinak když si sadíte třeba dneska 10 korun na Baštu, nebo pokud se to nezměnilo teďka debatou, což asi ne, tak Bašta má kurz 750, takže jako pokud chcete obětovat 10 korun, kdyby náhodou. A řekneš nám, Gíko, jaký kurz? Já jsem se zeptal, měl jsem 750, takže z 10 korun. Kolik jsi vsadil ty? Když jsem sázel, měl jsem kurz 2,9. 2,9 to ne. To ne, takže... A vsadil jsi 4000 na Trumpa, vole, že prostě musíš vyhrát. Ne. Vsadil jsem pouhé 5 kilo, což není tak vysoká částka a když tak bych měl skoro 1500, no. Což není blbý. To bylo z mě křesťanů hoši, ale... Ježišmarja. To pak. To mi ho teďka sdělal, nebo před několika lidí nás sdělal na Facebooku, s cenzurou vytře podlahu, vrátí sociálním sítím svobodu projevu. Jaroslav Bašta. Ano, pane. To bylo ale hoši. Bašta to rozjíždí. To bylo hoši. Já jenom mi to fakt myslí vážně, viď? Já samozřejmě vím, že to myslí vážně, jo, ale... Chce odvolat vládu, myslíš, že jako už teda svoboda projevu na sítích je pro něj překážkou. Odvolá i Facebook, vole. Ty vole, geeku. To on za Klimerka, pro mě, dojde si pro něj a řekl mu, Marku, končí. Vole, oběšenej prostě těma kalachama. Bašta. Červená páska prostě. To je to bude ten baštinátor, ty vole. Dobře, Doriane, dobře. Bursi, no. Nejedu, jedu docela jako...
Jedu bomby. Dobrou dílku. Boštafu. Jedu poslední misi, kde jsem tady zničil legii. A teď se tady připravuju. A tady totiž čekám... To všechno nejsou. Jo, teprve půl hodiny, jo. Ta mise je strašně dlouhá, jako ona má přes hodinu. Každopádně tady koukám, že je legie schovaná. Čeká, zkusím najít nějakou ten vyříznutýho baštu, že by se hodilo. Jako, že by z něj udělal ramba, jo? Ne, že by se hodila bašta fitu. Nebo baštinátora, že by se rozsvítil to oko. Jsou, Freedom, tady je Freedom. Já se vrátím. Ježíš, jo, protože po mě já musím vyrobit, musím si udělat samolepku, prostě Zeman kek, tyjo. Čekám na další rozkazy, pane. Takže to viděl jsi to, pane, víš, že tyjo. Viděl jsem. Prostě skvělý. Někdo to trval, než si to vytvořil. Co se děje? Já na to používám aplikaci. Make politics into memes.com. Ne, tak fotku hodím jí do toho, ono to vyřízne, ne, vždycky to dělá dobře, což třeba Zemana jsem taky musel opravovat. Ale většinu věcí to vyřízne moc hezky. Koukám, co posílal Sojka za memísek. Posílal Sojka? Nebo ne? Je, v memesech je normální. Jo, no, Sojka se nedělí s nebo myslíš ten jako... Voják, výslužby, ano. Jo, já si myslím, že myslíš, vole, chci nahradil Vané Krysu, jako to je solidní cringe. Ok, tak to ne. Myslím, a to je u nás ve voice textu, kdybys to hledal, tak je... Voják ve výslužbě vyprcá ekonomku se zářivým úsměvem, Pornhub. To je skvělý, jo. Wow. Chci nahradil Vané Krysu, ty... To je jako... To je jako někdo říkal, nebo co? Ne, já ti to pošlu, to je... Jo, to je tam jako části internetu, jo? No, to je vysoce kvalitní kringe, jako. Tyva, tam kam se nesmí chodit. A tak jako můžeš, když máš svou dospělýho. Kráva. Pod dozorem. A taky ti to pošlu fixy, hele, jsme tady dost... Oh. Někteří z nás jsou tady dospělí, takže tě klidně jako pohlídáme. Připraven. Ale nesvíkej si na tomu. Ruce na deku. Jak než jste přišli, pánové, tak vám tady ještě zmíním jednu padličku od bašty. Byla nebyl položená otázka, jestli je feminista. Tak reaguje, no tak to já nevím, ale minimálně mi feminismus nevadí. Hned jsem tam. Tyhle to na ně vyběhlo taky na Facebooku teďko. Jasně, hned jsem tam. Připraven. Silvané Krysu? Ano, Radostné Česko. Sponzorováno platí za to Radostné Česko. Ano, připraven. Zde. Tak Radostné Česko by teda moc radu neudělalo. Ano, pane. Radostné Česko jako není úplně cool, no. Že to není moc happy, jo? Připraven. Jako není to happy end úplně, bych řekl. Mám ještě jednu vyříznutou věc potom na budoucí samolet. Chce si koupit to lepší nitro. Vyříznutý ovčáčka. No, krásnou, ano, jak on to říká, ty vole. To. Přeji vám krásnou pobožnou neděli nebo něco takového. Ježíš, období, kdy poustoval žalmit, jo. Ano, přesně. To jo, to je pravda. To vlastně měl takový období, kdy... No. To bylo nemocnici, ne? To je pravda. On si to dělal prdl ten Pavel, to je ne Pavel. Zbyněk Staněk, ne? Že je to prdelý, že... No teďko myslím si, že dokonce i paralelní listy, tak teďko každou neděli píšou krásnou pobožnou neděli, když už na to náš mluvčí prezidenta se nebude se našel ženskou. To je pravda. Takže jsem dobrý namísek a sdílel ho ty vole dole, již normálně. Taky pravda, Jiří Dolež je taková anomálie KSČ. To je fascinující, že tohle v dnešní době se všichni dozvídáme všechno přes memísky. Ano. To víš, to je ta degradace lidský jako... Ta degradace lidství, že jo? No právě. Provedu. Neandertálci, vole, si kreslili po zdech, tak my si jako kreslíme po Discordech, no. Ano. Nebo po Gilded, někteří sofistikovanější z nás, no jako... Myslíš image posting s chatem? Ano.
image posting chcete. Já vidím, jak doktorovi na streamu cukli ty koutky. Já se tomu nemůžu vyjadřovat. Ano. Můžeš. Ale můžeš udělat, můžeš udělat volební třeba video o tom, koho budeš volit. Dobře, pane. A žene. A žene. Krát, že důže toho videa bude krásená tak na YouTube Shorts, ty vole. Ach jo, ty vole, hoši, to odvolej, je odvolám. Hele, hele, doktor Nárad. Hele, já si jdu vařit čaj, hoši, jo, hned jsem tady. Yes. Doktor Nárad, ty. Ještě to stěhlo, nevěč. Připraven. Ano, pane. Jasně. Ano? Pane, jsem připravena na další. Hned jsem vzal. Pane? Připraven. Připraven. Sojka náhrad. No tak samozřejmě. Ano? Jedině já jsem váš král a vládce a jsem vole příbuzný s Michalem prvním rumunským. Hrad na sojku. I like where this is going. Kinky! Kinky! Shit! Ano? Dnes byla pětní akce 110. výročí narození Gustava Husáka. Jo, to jsem bohužel viděl. Jo, jo. Na sluníčku by to bylo lepší. Jistě. Ano, pane. Dobře, pane. Na sluníčku by to bylo lepší. Zde. To je pravda, jsme narazili na toto téma. Slyšel jsem hrát do sojky. OK. Připraven. Dobře, ano, pane. Okay. Byla totiž nedávná otázka vlastně v rámci komunistických prezidentů. Který si myslíte, že byl nejlepší? Jakože opravdu, jako nejkladnější. Můžu říct žádnej? Svoboda. Ne, musíš vybrat. Já si taky myslím, že svoboda. Rozhodně svoboda. Co jako snažil, chlapec. On se snažil a pak prostě se stal z něho zelenina, jako. Hele, on z něho byla zelenina, on jako asi... Do toho šel asi s jinými úmysly, než skončil, hele. Což u komunistů je docela jako... Já když se totiž jako vezmu do kontextu příběh s... Jak on se jmenuje? To vypadlo a... Myslíš toho? Myslíš... Vypadá jak někdo kdo... Ty vole... Klému? Ne, Janouška. A dobře. Kdy jako vlastně mu i radil, aby odešel. To je pravda, no. A on by mu to i odklep, kdyby nenarazil na, jak on se jmenoval, Kripo. Pracoval, že jo, s tím NKVDčkem, nebo to už byla v době. To bylo ještě NKVD v té době ještě. Why not both? No, tak jako... Tak se jmenuje Rajco. Hotovo. Ten mu vlastně dal stopku na to, že nemůže do Kanady. Kdyby se dostal ke Svobodovi, tak ten by ho vypustil. Ale rád jsem řekl, ne. My se o tebe postaráme. No. Tak je rád, co byla svinět. Ježišmarja, těch komunistů bylo svinskej, kámo. No. Takovej, vole, třeba jeden, vole, voják, vole, rozvědčík, vole, stépák! Svině jedna, vole! Protože, víš co je horší, vole, než vole, služba straně, vole? Tehdy bej voják, vole. Tehdy bej voják, vole, to je větší vlasti zrada než to, než bej ve straně. To byli ti pohraničníci, ty stříleli do lidí. Ano, to mi připomíná mojí jako smutně oblíbenou statistiku. Že vlastně Kolik komunistických prezidentů přežilo? Ne, a právě k pohraničníkům je statistika, kolik vlastně jako lidí bylo zabitých jako civilů na těch hranicích a kolik umřelo samotných pohraničníků. Jo, a těch, a oni fakt jako zařval hodně.
Hodně, aby buď to byly omily, nebo se do toho počítají i sebevraždy. Sebevražd tam bylo hodně, ale je teda pravda, že tohle to není jako žádná jako novinka. Není. Protože veliké počty sebevražd byly i v koncentračních táborech, jakoby během Němců, za Němců. Jasně. A tam byly fakt jako veliký číslo. Fakt veliký, až mě samotnému překvapilo, jak moc velký ty čísla byly. Já se nevím. To musel být dost jako hustý, no, to psychiku. Ano, pane. To znamená jinak jenom to statistika, jo, tak během výkonu služby, bylo tak 48 až 89, zemřelo 654 pohraniční. To je hodně, ty vole. Takže nás toho byla nehoda, některý případ i sebevraždy. A při přestřelce s uprchlíky zemřelo 10 z nich pouze. Civilistů bylo zabito 450. Je to v suchu, pane. No, ono takhle, že jo, vem si, že... Strašně lidí je jako pro zavedení povinné vojny. Ale vem si, kolik jako sebevražd a kolik jakoby rádoby nehod bylo začeslý, že jo? Já bych na to šel pravičácky, je to ekonomicky kokotěl. Oso jes. Jako myšlenka hezká, ale dopad no, ani není hezká myšlenka, jako tam fakt jakoby, pak by tam asi fungoval ta myšlenka toho, jak prostě je to v rámci toho Švajců. Já to řeknu blbě, jako prostě je to trapný, ale je to funkční. Jo, prostě dělat si tu zálohu těch lidí a těch věcí u sebe doma, u nich doma, chápeš prostě jako. Doslova přenášíš ten svůj problém jakoby dál, ale líp. No. Doslova jako, je to lepší než služba garante open. Ano, tohle je Harod. Ano, to není ten nejlepší samozřejmě. Wink-wink, víš? Wink-wink, ale ano, point chápete, doufám, že? Ano. Ano, jsem pane. Na cestě, pane. Ano. Připraven. Jak dlouho vlastně byl ten elektrický plot na hranici. Tam bylo jenom 50. léta, ne? No pak rušili. Ale to přesně teďkonc nevím. Když byly že problémy s tím, že to jako nehumální a ošklivé. To stejně to minový pole, to taky vlastně pak zrušili. No, zrušili. Cože, že by minový pole bylo nehumální? No tak. No, zrušili. No, pole. No, humánní. Ano? Jo. To zmáknu, pane. Já jsou samý zprostý slova mezi váma tady seším. Cizí slova, ale rozhodně mě neuráží. Tak, přesně. Tady Petr Rod. Soudruzi, ty vole. Tady soudruzi nebyli rádi, kdyby soudruzi. No a jak jste se vlastně jako měli věc fixe? A, Sojko. Já, no ty vado, viděl jsem, jak prostě jste dneska všichni nešťastní, tak já jsem prostě asi dneska nešťastný z toho, že... Takže je nešťastný. Všichni byli po ránu spruzený, ty vado. Tak já jsem byl asi spruzený, že mi třeba nesvítilo tolik sluníčko. Asi třeba z toho. Našel jsi z důvod, to je dobrý. Můžeme navázat spojení s touto neznámou formou života. Jsme... Držte hubu, Rote. Tady generál Platonov. Aljašská ložiska... Já jsem se měl půlku dne celkem na nic, protože jsem nemocenký. Ale... Chodíš do práce aspoň, ať se máš na nic správně. Ne, já jsem si vzal radu, není to tvoje firma, a šel jsem za doktorku a dal jsem si nemocenskou. Pak se nějaké věci změnily tady u mě doma. A teďka se cítím úplně naprosto... Jsi za to dlouhý trál, jo, nebo... No, tak nějak svým způsobem, ano. Jo. A teď se cítím naprosto senžačně skvěle. Najedl jsem se. Euforik, jo. A jako mám euforii, to jsem tak, mám jako euforii. I když jsem jako nemocinký, tak mám euforii. Já jsem velmi jako spokojen. Takže teď jsem si jako zapnul War Thunder a jako spokojený. Jo, pozor. Neříkal jsi, že jsi spokojený. No, teď jo. Ale to třeba vyrovnáme. Si na to nechceš moc zvykat, vej, tak si zapnul War Thunder. Ty vlera. To je jako, já jsem dostal takzvaný nemocniční paket.
5 a jsem jako spokojený, že nevím, že back to the depression. Deep depression. Co tím chceš říct? Chci říct, že by to vedlo k nevratnému poškození ekosféry a pravděpodobně k zániku života na Zemi. Nesmíte hodit tu bombu na hlavní žílu. Nenechám se od tebe strašit, Petře. Mám svoje poslání. Končím. Ale co se já nevím, to vypadlo nít, ty vole. Co já jsem tě přerušil, pardon. Asi nebude tím, ale já jsem něco říkal. Jsem něco chtěl říct, než jste se zeptal o to, jak jsem se měl a jak jsem měl pan Sojky. Snažte se ho dostat živého, ale když to nepůjde jinak, tak udělejte, co je nezbytné. Já ho se nezajmu. No každopádně takhle, takže řídil jsem se větou našeho velkého enta, který prostě poradil, není to tvoje firma, takže jsem se opravdu vzal jsem se jako, vzal jsem za doktorkou a udělal, gip volno. To se dělá, když jdeš pro nemocensku. Když myslíte, jako, pane, mě dělali teda i jako výděl, takže to nebylo připraven. Jako jenom gip volno, ale už to nevím, že ti na maminka napíše omluvenku. Ano? Ty vole, co pak maminka, ale já jsem si pak psal i omluvenky, to bylo lepší, ty vole. To bylo bezpečný. Já jsem si psal do omluvenky, mě pak nechci uznávat, ale... Když myslíte, pane? No ale tak ty si vole chyběl 300 hodin ročně, takže jako... Já jsem nechyběl 300 hodin ročně, 32 za půl roku. Připraven. Jo, jednou 4 měsíce a pak 6. No. Ano? Hoši, co se děláte? Úplně to slyším, vole. Připraven. Ano, pane. Takže... Zrovna jich rokerou dvakrát, vole. Projdu přesun, pospíším si, pane. Takže... Chodí do školy každou středu. Co teď? Ano. Takže... Tekon se nemocníky domů. Ano, pane. A hraju k tomu vole. Držte pohromadě, chlapi. Připraven. Připraven doraz na další příkaz. Ale jípe. Ty vole, ale jako... A že někteří zlí jazykové tvrdí. Zlý, ty budeš používat tohle tu větu, jo? Zlý jazykové tvrdí, ty. Zlý jazykové, to používá mi kolega v práci. A dost. Mimikuje. Já ti tu práci zakážu, vole. Zakáž by. Já si myslím, že mu jde o problém s intonací, mají to být zlý jazykové. Ale třeba, když bude zvolen Bašta, tak můžeš napsat dopis, aby Fix se odvolal z práce. Ale wow. Fix se by měl každý odvolat prostě. Já jsem za rychlé odvolávání Fixů v republice. Nahrazení pastelkami. Ale pastelovými pastelkami. Nejsem žádný to barbar. Co jsi dělal prdel, že když jako bude zvolená Danuše, tak bychom jí mohli poslat dopis, že bych rád jako toho zubaře. A s kama jste? No. No daleko, taky taková díra jako na Moravě. Každopádně, nesimuluju se, mám antibiotika, takže úplně nesimuluju. Takže to simuluje jako echt. Tak, jakože echt gold prostě. Jakože dá to uvěřitelně. Tak, přesně tak. Simulujte zodpovědně, děti. Ano. Berte drogy. Potřebuji práci. Co dalšího mám dělat, pane? A rozkoukal jsem se k tomu, když nehraju War Thunder, jsem se rozkoukal případy prvního oddělení. Aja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 j
Jsou fakt dobrý. Že 90, že jako máš running in the 90s. Hotovo, pane. Samozřejmě. Tyhle, to by mohl mít doktor, by vzpomínal, jak bylo krásné. No, no, o co se jedná? Ale doktore, jako, fixy, to jsou 1990, ne 1890. A sakra, ty vole, to prdele. To nemůžu. Zase začíná nějaký joke pravě na mě, vole, já mu nerozumím, ty vole. Že jsi starý, to chápu. Že jsi starý. Ano. Všechny tady zbiju, vole. Ty vole, já nevím, tak jako, buď rád, že tady jsme, jinak by to byl tichý stream zase, že jo. No já jsem teda... Nejseš rád, nevím, že tady jsi jsme. Já nevím, vůbec vlastně. Jakože já chápu, že jsem si soustředil na hru. Možná, ale... že se na mě zapomnělo. Co? Co? Jako
Batman, mám, nebo co jako? A to se platí, já bych zavil lidi, že jo? No ježišmarja, tak to trošku tě tady zdravíš, znamenáme díku. Lidi. Samozřejmě. Zdar, jak jsi viděl. Tebe tříčku, tebe jsem chtěl zdravý. Ano, pane. To už jsi se ale všim, že už jako tě tady tak trošku zneužíváme víc a víc, že jo? Jo. No on to dělá dobrovolně. Nám začneš psát nějaký skripty. Teď to dělá dobrovolně, ještě nám za to skoro platí, skoro. Mě platí to láskou, a? Ano. Ty vole. Láskou a pochlapením. A tím myslíme teda. Penis. Ano, pane. Nerudová chce reformu penisů? Penzí, sorry. Sorry. Tak o tom nikdo je nebude mít. O tom posledních jako tak kdy nedechály mluví každý, ale nikdo se k tomu úplně jako nemá. Určitě ne. Ježišmarja, to je, co jsem, aby nám vládla žena? Ty vole, počkej, ale tady seš na Discordu, to musíš být trošku někde jinde, bo. Já Twitchi. Ale ona je nezruší. Ty ženy? Ona nezruší ženy? Make penis great again, jestli Falan J. Kdyby kdykoliv měla tu pravomoc. Zrušit ženy. A jakou pravomoc měla, prosím tě? Jakože dokázala dát poznámky, vole, na pozdní příchody, ne. Nebo co ty vole? Nechceš rušit důchody. Nechce zrušit já, nechce, aby to schrábla kredit za můj nápad. Ty vole, profesorka z Brna. Účetní, vole. Nějaká účetní z Brna. U mě ještě dobrou pevností debaty, tak... No, až mi bude 40. Pane, tam což ale bude 7 let mrtvej, takže bude nekrokracie zase. Pavel tam velice hezky pronesl, že něco o nálepkách, že tady přece jako tou kandidátka Danuše jako nechce, jako vlastně vystupuje proti nálepkování, že jo, ale přitom ho nálepku jako rozvědčíka. Takže to taky jako velice moc hezky zahrál. Ano. No a vy jste už jako pevně rozhodnutí, hoši, koho? Ano. A už jako vzhledem k svým debatám, jo? No. Já jsem byl docela pevně rozhodnut už dávno. Já jsem čekal na debaty. Protože točil tvoje pivo, že jo, to je mi jasný. Samozřejmě, jako... Je jenom jeden kandidát, který pil moje pivo, takže... A pochválil ho, takže jeho já se pivo, ptám... Žere jeho, kde je ta lidskost? Já se ptám, kde je ta lidskost? Kdo jiný by dal dobré vlídné slovo? Ano? No doktor, ale doktor nekandiduje, že jo? Když už jsme zpátky jako u tohoto tématu, ptal jsem se tady na nejkladnějšího komunistického prezidenta a řešili jsme i doktorovo stáří a tak. Nejkladnějšího komunistického rozvědčíka. Tak tady na Twitteru někde vytvořil tabulčičku prezidentů a premiérů a máte vybrat schválně, ještě teda kandidáti, aktuální kandidáti, a máte vybrat trojici nejhorších a nejlepších. Jsou tady prezidenti od Masaryka po Zemana, premiéři jsou tu od Klauze po Fialu, takže je novodobí, a kandidáti jsou aktuální. Dám se do toho. Na sluníčku. Tak schválně, nejhorší a nejlepší prezident náš za celou dobu. Když myslíte, pane? No nejlepší Svoboda a nejhorší Kléma. Ano, pane. Rozhodně. Nejen komunistický. Cože? Komunistický. Komunistický? Ne, komunistický, za celou dobu, od Masaryka po Zemana. Jako, jaký byl nejhorší? Nejhorší a nejlepší. Ok, nejhorší Beneš. Bold statement. Jo. I like it. Pane? Beneš byl absolutně nejhorší prezident, co jsme kdy měli a do smrti, svý smrti, mu to nezapomenu. Neodpustí. Vlastně to bylo fajn, ale musím se dát ruku na srdce, že to byl taky dobrý sráč. Kdo Masaryk? Tatíček, vole. Masaryk byl co, co jako, máš to byl jako pan z Mrdeček, není potřeba jako. Něco udělat? Jako, já ho mám rád, jo, já ho mám rád, ale uznejme, že byl svině. No, protože musel, tyvo, kdyby nebyl. Jako, ty vole, uhal celý svět, že máme společný rád se Slovákama. Nic proti Slovákům, večka. Ale to je fakt prostě ty vole lež, na který postaví celý stát. Ho. No jo, ale musel kecat, protože by bylo, ale jo. Musel ještě nastěhovat nějaký Slováky, protože by bylo blbý, kdyby jsme byli Československo a druhá největší jako, ta, jo, druhý největší počet lidí byli Němci. Ano, jako já chápu, proč to dělal, je to pragmatická lež, jo, ale, a nejen jasný. Tohle, že jo, jako vlastně Masaryk si prosadil poměrně silné pravomoce a celé jeho uskupení Hrad bylo vlastně poměrně jako... Jako já jsem často už tvrdil jako tomu, že Masaryk jako tady měl jako trochu
Já nechci nic říkat, jo, a tady byl fašismus, jako. Jako chápu proč, jo, nejeden mu tvrdil, že 30 let potřebuje demokracii a bude to fungovat. Přesně, a když se člověk podívá jako celkově, jak to tady fungovalo v republice, tak třeba jako... Fašistická strana nebyla tady právě tolik fašistická, jako třeba jisté demokratické strany, které tady byly fakt brutálně jako rozjetý. Ano, on pokládal opinion, to je spíš neznámý opinion, je to, že u nás bylo hodně fašistů a ne všichni byli fašisti po vzoru Němců a byli dobrý fašisti. Tak samozřejmě Gajda a jeho spolek, že jo, třeba. Dobře, jo, tady takom pracuješ s tezí, ale... že fašismus nějaký může být i dobrý. Jo, ano, Masaryk měl kult osobnosti. Masaryk měl rozvětl osobnosti a de facto to byl fašismus. Byl to fašismus, protože on byl absolutní vládce tady. On prostě řekl, já takhle, to, no ale víš se co, tatíkovi by se to nelíbilo, to jako nebudem dělat. Ono to v kontextu věcí je pochopitelný, protože to byl docela bordel, ale... Zase si ho nekreslíme jako svatoušku. Já třeba ho mám, mě baví víc i jako svým způsobem jeho ta filozofická jako část, ta akademická, kdy třeba, že ho napsal, co svým způsobem neznámé pro mnohé lidí, já zda mám v plánu přečíst, že jsem se k tomu nedostal, dílo o jako sebevražda, kdy prostě řešil svého dobu poměrně kontroverzné sebevraždy. Ano, pane. Ale... já si myslím, že když jako ano, měl ohlídnout ano, a schválně vezmu teda jako ano, zašedlýho koně, tak za mě nejlepší ano, prezident, nebudu řešit nejhoršího, připraven. V kontextu doby, když myslíte, hácha. Když myslíte, nejlepší prezident? Ano. Hácha, 100%. Ano. Nejhorší Beneš, nejlepší hácha, 100%. Souhlasím. Jako háchovi prostě, hácha měl nejhorší job v celé historii, naší, malý, krátký. Nejhorší job. A snažil se. Na co jak byl v prdele, tak se snažil. Je nedoceněný. Absolutně. A je to hrdina. Takže kdyby si mohl, tak pošleš Háchovi srdíčko prostě, jo. Jo, jako Hácha, ty vole, chudák. Hácha je, vole, OP Hácha. Nerv. Nerv plus. Jako jo? Hm. Si myslím, že třeba já, vole, jako předsuděvali opět, že Háchovi. To byl jaký kupr zase, u jako jo? U Havla si teda naopak myslím, že je to takový zvláštní. Protože on jak je přeceňovaný, tak je vlastně podceňovaný. No, tam je fakt jako podaný problém v tom, že on jakoby... Já už mám to atomovku, kdo berou, ne, nemám. Já teď prosím vás budu, tady je totiž Legie. A Legie je soubor vědců, kteří chtějí ukončit všechny války. A zkoumat ty artefakty mimozemský, které nás dostali do minulosti. A chtějí prostě udělat to, aby byl světový mír. Tak, a já teď udělám to, že jim hodím na základnu atomovku, přijdu tam, zabiju je a potom zničím Rusy a pak bude světový mír. Kurení píci, vole. Jen to ještě co musím dělat tak, aby Petr Roth jakoby neumřel, no. Takže nesmím hodit atomovku úplně přesně tak jako na něj. Já mám sypace. Dám se ano. Fixy, proč tě to nepřekapuje, viď? To je slabá slova říct. Jsem na cestě, pane. Světový mír je iluze. Světový mír je iluze. Vole, to jako... To dobře jako Péťa. No. Dobře, plechová prdel. No a co to, pánové? Nebo čete, co si myslíte? Který prezident byl nejhorší a nejlepší? Hned jsem to zvládla, pane. Co teď? Jinak to s tím Polskem taky jako není pravda a Poláci měli taky brutální jakoby... Poláci měli jakoby svýho Masaryka, který už umřel, tak vlastně se jakoby trochu rozpadla ta myšlenka toho jakoby nějaký aliance, jo? Ano, dám se do toho. Na cestě, ano. A pak Poláci rozdělili půl letar moc, jako. Připraven. Že oni rozdělili těžký půl letar moc. Ano. A já jsem měla dělat teď, pane. Dobře, pane. Jdi myslí. Hele, Morusy klidně vybírej z těch, co znáš, jako. V rámci toho, co víš, prostě, neboj se. Vem si, že my, když jste jako řekl, že Hácha byl jako však hromada lidí, bo Háchovi jenom ví, že byl v době protektorátu a proto byl špatný. No a pak taky monster procesy po válce a to je jeho poprava, která byla nemocná. No. Ale ano, Giku, máš více méně pravdu. Žádný problém, pane. Ano, pane. To je vlastně Beneš chtěl jeho hlavu zmrt. Tomu to nenemohl, měl nepomenout, ale to je prostě neopěvaný hrdina, je prostě hák.
Dám se zastřelit. Mm-hmm. Profesor, se starý profesor Hákl. Sakra, tihle komáři ale štípou. Pane, zachytili jsme ruské vysílání. Měl byste si to poslechnout. Převaha v konvenčních zbraních. Doufám, že je jasné, že celý ten projekt má nejvyšší stupeň utajení. Typu, že fakt se dá nevyjádřit. Ale já se v tom s tím vůbec nepohybuji učím. Tak schválně, který jako prezidenty znáš? No jako znám jako... No nebojí se, můžeš nestřit se, nebudu tě hejtit za to, co řekneš. Jména jako znám, já jako znám jako Novotnýho znám a další znám. Ale... Dobře, tak ale, jinak. Prezident, o kterých aspoň trošku víš, jako jenom tušíš, stačí rámcově, já taky jako většinu z nich jako neznám hloubš. Buď v klidu. Jo, u mě asi fakt žádný jako. No, já fakt se jako nevyznám na to, nebo takhle, nikdy jsem se nezajímal, teď jsem se podíval na toho ovčáčka, provedu, jako tu samolepku. To je děsivý. To bych schodný, že to nešel zmarat, tam to skončí a budu. Wow. Nebo třeba jen jako prezident, no to vlastně není prezident. Kdo? Mě napadl jako K.H. Frank třeba. Tady jsme se jako bavili o zmrdech, jako víš. Tak. Dobře, dobře. Ano? Ale ne, o hrdinech, jo, říkáš. Jsem na cestě. Tak to bych mohl jako vytáhnout třeba kartu Moravce, vy. Myslíš Emanuela? Ano. Připravena na další příkaz. Což je třeba postava, která mě jako baví, historicky. Mě Moravec taky baví a popravdě Moravec opravdu je jako zvláštní. Já mám ještě někde doma noviny. Jistě. Tak co? Můžu si dát pauzu? Mám prostě noviny, kdy Moravec psal do Lidových novin. Neptejte se, takové je mám. Jasně. Žádný problém. Prostě je mám. Já bych ho třeba, já teď jeho celá tak jako jednoznačně neodsuzuji. On byl zmrt. On opravdu, takhle, on to psal fakt dobře. On psal rovnou hnedka proti Němcům. A dostal ho říká prostě. On tam několika tam píše prostě Berlín je. Ani ne pár kilometrů od hranic prostě jako. Sám si se koupil. Držte pohromadě, chlapi. Cíl zahnuji jim prdel. Já když se podíváš na totiž, že jo, jako rodinnou situaci, tak já se jako nedivím, proč to přijmu. No jen rodinou teda. Hned jsem tam. Moment, Hilcher odešel nově z debaty, jo. To je jediný, co vlastně jako vím z té debaty, pustil jednu věc, co jsem čet, takže Hilcher se odešel hnedka. Že jako nefér ten koncept, což souhlasím, že je divný. Ale prostě na protest tam položil fotku na stoleček a odešel. Vy chcete mě? No. Vím něco o vaší kartářce. Poslechněte si ji, vyzval Babiše Diviš. OK. To je z dnešní bajdové debaty. Diviš je... divoká karta. Ano? Já si myslím, ty ve, že určitě ty vole, v rámci mojí práce by se měl zkoumat Karel Diviš, jako, či je na debatách, jako. V rámci mojí práce, já si myslím, že to bude velmi zajímavý jako testovací. Já už jsem vyrobil ty dvě atomovky, aha, tak to nejde. To máme, posíláme klíčenku. Miloš Zeman je mazaný lišák. Ale topo je tam neznělý. Atomovka. Teď jestli mu dojde, že to má být plišák, nebo fix bude dělat. Ale jaký slovo je lišák, p? Bigoro Singaro. To je pravda. Díku, potřebuji si dotáhnout na ten Discord Shamefur Display Pepeho. A někde mám uložený ho a potom se najít. Yo, boy, I saw a flame from Battlefield. I'm a man, I'm running from the battlefield! Shamefur Display! Když vidím, jak Andrej spamuje sítě fotkami z rodinného alba, tak jsem zvědav, co přijde ukázat večer na novu. Tu jsem na fotce s Mrázkom. To jsme byli ještě kamarádi. Tu už nejsme s kamarádi. Tu je Mrázek před dalekohled pušky. A milé děti, to není Mrázek ústředna? Tu je Jonák s mojí Monike, jak vidíte, tě kontakty mám. No, shame for this play. Mm.
ať mi někdo z vás na to odpoví, opravdu. Ano, pane. Nový velitelem jednotek. Ano. Se stal ano. Náčelník generálního štábu Gerasimov. Ano. Jako... Kamarád to komentoval slovy, ano, pane. Když hrajete šachy pane. A dochází vám figurky, připravená. Musíte je hrát jen s těmi, co vám zbývají. Teď toho už nějak jako jednou i strestal nějakým způsobem, ne? Putinek. Já nevím, odvolal, zavolal, přivolal, dovolal. Co? No, právě. Ano? Vyhlásíme stání. Ano? Se líbí, jak tam prostě jako... Dále slyšíš tu dex, co tam prostě ne. Vůbec není toxická, když hraje. Připravena na další úkoly. Já jsem si zvědomil, že jsi Markétku. Připraven, hotovo. Tady. Připraven. Oh, dex. To je netoxická dex. No dobře. Hned jsem na cestě, pane. Na zemi, křesťan. Když jsi slyšel, má ještě někdo munici? Tím se jako uklidňuješ, že jo, během dne. Přesně. Tyhle, co by... To máš Orzel, který přemýšlí nad dvou písní a poslouchá Mandra, že? Pane? Ano. Dává z mě urobovat. Tak jsem tady, jsi připraven. Ano? Samozřejmě. Ano? Zde. Ano? Dobře. Připraven. Ach jo, ty vole. No dobře, samozřejmě. Vyráží, pane. O pozor, teď teda jako bomba, Kalousek na Twitteru, musím uznat, že pan Pavel se pečel připravil na téma inflace. To, co řekl, bych podepsal. On cože, normálně cože ty vole, Kalousek ty vole napsal něco a nemohl se posrat z Pavla, nevěřím. Už jdu na to. Jasně. No, tak já už mám pánové jasné, já budu volit Kalouska. Ne, Kalousek napsal něco na Twitter ty vole a nebylo to hejt Pavla ty vole, nevěřím. Ukaž mi to, nejde. Foto or didn't happen. Když myslíte, pane? Ano, co teď? Ano, pane. Provedu přesun, pane. Jste vyřízený, vy americký kusy. Máme alaskytovou bombu. No ano, Danuše a její PR tým dělající školácký chyby. Tweetujeme během toho, co Danuše v diskuzi. Myslím, že si to rozmyslíte, soudruhu. No ano, všem je jasný, že to nepíšeš ty, ale prostě nedělej takovýhle boty. A jelikož máte Sybirit hned pod prdelí, vyletíte rovnou na oběžnou ráli. Jelikož máte Sybirit hned pod prdelí. Co tvrdíte, Co mi líbí, jak se snaží teď zdůrazit pořád budoucnost a že pan Pavel jako se snaží, že ho se jde na prdeli, protože klid a mír. Ne, klid a řád. A... Ale ne, klid a řád, ty vole dvě nejhorší věci. Já myslím, že jako blbě trefuje to, jo, jako voličský potenciál, protože většina lidí, jak si u nás chce mít tak trochu jako klid a pohodu. Cože? Vy chcete mít klid a pohodu? Neslýchané. Přenesli jsme tě sem pomocí artefaktu, který jsme zrekonstruovali. Doufám, že ti je jasné, že můžeme dovolit se vrátit. Skurvesinskej zabagovaný hovra! Zbláznil jste se? Ty na mě rageuješ? No, tak to pět hodin dlouhýho rageovat. Klidi se, vole. Vzpomín se na všechny draně, co jsi zaplatil. Klid a mír, ty vole. Klid a mír, ty vole, ne v tomhle domě, očividně. A pohode. Ty vole, má ručku jednou do židle, ty vole. Ty vole, tak to je hustý. Ty vole! A myslím, že jsi spod kanál. Ach jo, ty vole, kiku. Ale on je fakt ale naštvaný. No každopádně teda tím pádem existuje v Original War nějaký bug. Co takže, to je za bug teda? Děkujeme, že jste přišli na stream. Píči, já jsem na sebe, vole, hodina v píči, vole, kurva fix, ty vole. Teda je mimochodem dvouhodinová, by the way. Dvouhodinová hodina, OK. To u nás, na tom západu jsou. Tady bug, že nejde zrychlit hra. Může být jen normální, teda očividně je prostě pomalá. Ad A, ad B. Prostě jsem hodil skurvěno sibiritovku, abych toho čuráka nezabil. Potom po mně raketomet vystřelí hovna. Raketový hovna, raketu. A? Mm-hmm. A ta se stane to, že se stane naskriptovaná mrtka. Že mě teleportujou, vole, McQuillen naspátky, vole, a skončím hru jen kvůli tutý píčovině, vole. Do piči, vole, insta prohra, dobře, insta prohra, vole, řekla, hovno, vole, hovno, vole. Ale hra řekla nie. Já to znova nedám tohle z toho, seru a to piči, ty vole. Dohrál z toho, vole, mrdej to, tu, že jo, vole. Já to budu uklidňovat, ty vole, celou dobu, vole, já to mrdám, vole.
No, přesně, vole. Kecmeně, tuta, kecmeně, tuta stará hra. Doki neukládá, aby měl medaile. Dostaneš medaile, když to hraješ bez uložení. Ano, tak debilně to zní. Jasně, dá se to vejít. Rozmrdáš ho těma atomovkama, ale pak ten kreten umře. A nedostaneš tu medaili tak jako tak. A nebo tam budeš posílat jiný vojáky, ale já tam budu s vojákama sám prostě, abych šel příkladem, ty vole. Takže prostě Doki je správný velitel. Vraťme Twitchi řád a klid. Ticho na tomto streamovacím kanále. Fakt jsem nasranej, protože do 20 minut bych hotovo. No. Fakt jsem nasranej. Místo Twitchi vám dáme ven, co? Tak. Ale konec za Rusy je stejně dlouhý, to jsou těžký mise, fakt těžký mise. A za Rusy si to, za Rusy porážeš ještě častěji, protože tam ti to náhodnou, tam sedíš na tom skurveným ložisku. Jako tu tam mapa, ale o sektor vpravo. A krása je v tom, že tam jsou ložiska. Všude. A jsou tvoje, protože ty jsi Sovětský svaz. A to jsou tvoje ložiska, soudruhu. Ale stačí, aby jedno jediné ložisko zabral nějaký vole kretén, třeba Američan nebo Arab, whatever, tak končí hra. Hotovo. Fascinující. Pičo, já jsem nasranej, ty vole. Tyhle nebuď. Tak by to ani nepoznal v klidu ve tvém hlase. Přesně. Tady prostě hotovo, hotovo. Už bych to jenom doporcoval nahoru, zabil bych Heike Steyerovou s Omarem, vole, co chtějí vyjít tu sračku a to vyřešený, vole. Ale ne. Tak on se to prostě takhle vesmír nepřál, tak ježišmarja, tak. Třeba... To víš. Pak jsem nasranej, to měl, jsem hodně nasranej. Třeba to měl, vole, vyhrát někdo jiný, no. Takže budou fixy. Píči, vole. Takhle jsem se nasral za posledních pár let, ty vole. To si všimli. Jako, byl to kvalitní hryčka. Víš, fixy ty to budeš znát, ale teď jako víš, co se, až to bude doktor jednou vyprávět, tak my usual calm has been compromised. Až to jednou bude vyprávět dětem. Nice, no každopádně je to zvláštní, ale můj známý si dneska odevnul achievementy Original Waru. A je jeden z nich tenhle ending? Ne, vstoupil. Once upon a time, I was me. I was me. My normal pan doktor. Píčo, ty vás jsem se nasral, ty. A zase, nasral jsem se, ale v pohodě. Nejsem v pohodě, jsem furt nasranej. Já jsem furt nasranej, jenom prostě... Teď je ta část geeku, kdy se ho zeptáš, jestli nemá problémy se vztekem. Jak to nemáš problémy se vztekem? Nemám, kurva! Znáš ten vtip o tom nasraným prasátku, jak dle jsem? Já jo. Já vím, který myslí. Čau Echo, protože tě doktor projel misi. Doktor je smutný. Ano. Měli byste poslat donate a... Nechte si prachy, antidepresivo. Nechte si prachy, musíte si koupit vajíčka a potom zubaře. A zubaře, vole. Oši, já pustím asi lolečko, já nevím, co mám dělat. Já si pustím debatu a půjdu spát, to udělám já. Já si pustím žilou. Víš, jak jsi jako říkal, že odvážný tvrdit to, že Danuše by mohla být třeba čtvrtá. No, no, no. Tak teď jsem viděl screenshot, někdo házel, je sázka, je možná sázka na to, že Danuše bude mít v prvním kole méně nebo více jak 20,95% hlasů. Před tou prima debatou bylo 22 kurz na to, že bude méně jak těch 21% hlasů. Druhý den po té prima debatě, nebo ten večer po prima debatě, tak, to spadlo o 20% na 1,84 tenku. To znamená, že sázkaři si myslí, že bude mít míň jak 21%. Říže, já pak zapínám volko. Tak ho zapně. A nebo jak říkám, no tam je nebohu. Nebo Factorio, ale Honza se ti ozval. Čau Honzo. Na Factorio asi nemám čas, jako mě přijde za hodinu a kus marketka. No to nevadí, tak ji pošli spát. Já to tak taky dělám.
Ne, ty jsi koupil zbytečně drahý tablet, aby ses nemusel s nikým hádat. Ale to je pořád lepší než... Ale je to pořád lepší, než být takhle nasranej. Ano, a počít za jiné věci, já si prostě jenom... Hele, takhle. Chce si jenom zahrát, lolko? Já tady mám jako jednoho, kterýho se můžu zeptat. Fixin. Chunťa? No nic, hele, hoši, vy si hrajte lolko, já si jdu pustit debatku. Jdu si zalez do své postýlky, zapnout si televizi a jdu dadý. Tak dobrou, no. Teda že mi nefunguje, hele, ale mi nefunguje OBS-ko. Mám se hezky černo. No. Že? Mějte se krásně, hele. Ahoj. Ahojky. Čau, Fixy. Moment, tak záznam obrazu, tak. Tak. Ne, záznam plochy. Už to funguje. Wow. No. Pěkně rozjebaný. Máš to tam, no. Wow, Falange bude se mnou hrát, ty vole. Už to začíná. Rusko jak na televizi zase prohlásilo, že zničili bredlíky na Ukrajině, kteří tam ještě nejsou. Nejsme překvapeni. Ty vole, tepecka. Děkuji, Falange. Ještě by se mohl tady ukázat Sharon a Elliot a bylo by to super. Tak jo. Budu hrát a bude to vtipný, protože budu hrát... Což jsem natáhat. Na hovno, že? Což jsem natáhat. Ne. Dobře. Jenom to bude asi moc, chce mít soundu. Ne, no, asi proto tohle hra se dá hrát v prstem nose, viď? To nepotřeš teamplay. Nech toho. Potřebuju challenge, je? A možná Rona. Sojka radši takticky mlčí, hajzo. Já nic neříkám. Já se k této debatě nevyjadřuji. Ne, no. Budete na to reagovat? Ne. Kámo, já toho chlapa miluju, ty vole, to je prostě borec, vole. Po vzoru já se teda obávám, to asi nevyhraje, protože to se vyhraje Babiš, protože prostě... Se budou spolu, já si myslím, že ne. Babiš bude silnej, a myslím si, že to bude ten podobný rozdíl, třeba jako Drahoš Miloš byli minulé, že jo, prostě 2-4% to bylo, nebo kolik. V počtech to bylo 150 tisíc hlasů, to není zase tak. To je můj odhad. Je mnoho takových, počkej, ale tenhle odhad je můj. To chceš říct, že potřebujeme ARC s mozkem, protože jako... Když si pamatuju dobře, tak s náma hrála hodně jako Dex, jo. To je jako zlý. Kde je tohle? Ne, ty jsi to napsal. To je rozdíl, on to neřekl, on to napsal. Modus, požeňte si Dex, já chci vědět low toxic hráč. Ale to offline. No nic, asi to bude muset dělat takhle nějak to zvládnout, ale asi nic dělat. Sojka, kopně do ty tvý ženy. Ty vado, já neříkám nic, ale není to jo, asi vlastně to je pravda. Tak mám? Jo, tak kopně do tý Dexy, ať pan tu nečeká. Já to nechci poslouchat. Zlatá! To je pravda. Ale takhle, bude to bez mikrofonu, takže si může nadávat, pokud to nebude o tebe moc slyšet. Doktor chce hrát LoLko na streamu a chce, aby ses mu přidal jako low toxic hráč. Bez mikrofonu. Bez mikrofonu stačí, prej. Jste na mě všichni byli ošklivý. Ale když bude mikrofon, tak jsme na tebe hodný. Tam není problém, jak hraješ, ale co u toho říkáš?
Či na mě zase bude břicho. Tak asi ne. Asi ti to neprojde. Počkej, ona jako je uražená. Není. Jenom nechce. Kouká na tu debatu na tý. Na tý nově. A k tomu má takovýhle keci normálně, až jsem slyšet. No. A tak my jako sedíme hned za sebou, že? Takže. Počkej, to jako mi si říct, že třeba dek se ten člověk, co by házel popcorn v kině. To ne. On you, avatar! To je na to, to je mezi lidma, to ne. A kdyby byla sama v kině? Zlato, kdyby si byla sama v kině, házela bys popcorn jako na avatara, protože to zasloužil. Ne, to je plýtvání jídlem. Slyšel jste tady, dámy a pánové. A to popcorn, co tam nikdo nechal? Ještě jednou. A co popcorn, co tam nikdo nechal? A co popcorn, co tam nikdo nechal? Házela bys cizí popcorn? Dlouho bych se rozmýšlela, jestli ho nesežeru. Hele, je to avatar a je na hovno. Lidi prohrávají. For some fucking reason. Je to avatar a lidi prohrávají. Házela bys pořád? Lidi jsou mrtky v tom filmu. Jaký mrtky? To vůbec... Ale ten Vyť jo, tam jsou pořád ty dobrý. Je ten joke, oni jsou fakt dobrý prostě jako. Tam jsou... To je jako Indiáni, nemůžeš mi říct, že Indiáni byli dobrý jako. No. Indiáni nebyli good guys. Taky za to dostali deky napuštěný syfla, no. No, to je zase jiný příběh a jiný Indiáni. Jako... Když začneš strkat penis do mraveniště, tak očekávaj nějakou reakci. Ale ty jim předtím dáš cukřík! No, a oni ten cukřík ze začátku přijímají, až pak si rozmyslej, že nechtějí. Přesně. To je jako nesižnice jako Monika Levinská. Líbí se, že tě to pobavilo. Hele, jsem starý, promiň, znam, rozumím starým joke'u. Sorry jako. Nevím. Mě... A to byl přesný popět, jo? Nevím. Avatar je film, co je strašně hezký, ale strašně hloupý. Jasně no, prostě lidi neměli prohrát, jo, ani tak v tom to prvním díle. Tak to je Pocahontas taky, že jo? To je taky Indián. Očividně to mají v krvi. Tak se podíváme, jak vypadá Lolko. Myslím si, že to jsou divoši. Vem si asi co chceš a vlastně no, ty máš zpoždění, takže to je jedno. A Samira, ty vole. A mimochodem budem strong female characters teď konce, jo, takže bacha. Kdyby to bylo víc síl, tak by lidi použil trochu na palmu. Ne, hele takhle, upřímně, celá ta firma, víte proč loví ty velryby? It's just good business. Protože tam jsou, že velryby mají v sobě léky, které prodlužují lidem život a vlastně zastavují stáhnutí. Víte proč těží pod tím stromem tu sračku? Protože to dělá prostě celkově jakoby super skvělý fúzní reaktory a oni dokážou cestovat mezi hvězdama. Jak jinak může nevyvinutá společnost a obyčejná díra, která je plná zoofílie? Promiň, my tomu, u nás na planetě Zemi, tomu, co dělají tam, říkáme zoofílie. Doslova. Je na to celý Reddit a jmenuje se Humanity Fuck Yeah, jo? Je o tom psaná jedna ze starých knížek, jmenuje se to Bible. Já se nevěřil tu zoofílii teď. A prostě jako celkově, jako jak to říct, kde je postav... Doktorovo, zajímavé teze. Jak může vůbec jakoby nevyvinutá společnost, která je mimochodem paraziticky, otrocky svázaná s nějakou homos debilní entitou v planetě Země, která celkově dělá jenom fanatiky, kteří to uctívají a nabíjí to energií, jak může něco takového vůbec jako být potřebu být superiorní oproti lidské rase? Tell me. Ne, jako protože si to
Prostě celkově naopak. Lidi jsou sráči v tom filmu kvůli tomu, že jsou strašně weak. Jsou weak as fuck. A pletou si prostě humanitu s humanitou. Jestli jako rozumíte, jak myslím. Jako humanitní bombardování jinak. Tak ne, jako celkově za to ano, mohli je celý vybombardit a bylo to hotovo. Oni tam přišli, nabídli jim mraky věcí a oni a indáni řekli ne, ne. Jen tak si podotknout, že na té planetě, která je celkově velká jako naše země, je těch naivy fakt málo, takže tam se jedná jen o to, že prostě naopak lidi přišli s tím, že to se nějak řeší. A celkově žili fakt daleko, takže tam museli dolítnout těma dlouhou dobu tam letěli těma bombardéry, aby to nějak řešili. Takže nemám vůbec tušení, že Morgana. Hromada práce v ní več, jo. Prostě celkově za to Avatarovi jsou lidi tanky. Jsou sráči, vole, prostě. Jsou sravácký, prostě. Rovnou se to mělo řešit. Rovnou, prostě. Jaký ptaní, vole, ptaní. Co to je ptaní, vole? Dobrý den, můžu bydlet na vašem ostrově. A jsem se nasral. Prosím tě, fan, že jim můžeš mi napsat, nebo řekněte mi, co dělá Morgana. My se nepovíme. Já dostanu asi strašně, strašně napředem. Hraju supporta, tak asi support. Jo, hraju supporta, no. Já jsem hrál taky. Ty jsi hrál taky supporty. Ano, v dotě. Ty jsi rád jako já, viď? To ne. Jsem totiž hrál mého oblíbeného supporta Morgoše Rubika, který krade spelu nepřátelům. A to se říkalo už po prvním díle, že nebudu hodný, vole, je to nuda. Teda takhle, ta dvěka navazuje hnedka na jedničko, si možná, viď? Jo, takže Maverick jde džungli do druhé džungle. No tak, to je dobrý nápad. Ne, nejde? OK. Ale pozdě. Co zpět, co se stalo? Ne, doktor neví, jak se hraje postava, kterou se piknul. Ne, piknul. Morgana je ta druhá. Proti mě? To je... Takhle, já, dobře, tak nic. To neví, jak se hraje proti postavě. Já debila, nebo co, jako? Já nevím, ježiš, nekoukám na oko, nevyznám se v tom. Tak drž hubu, že když se tam nevyznáš, vole. A tak bože, já říkám, proč se ptáš na... Kámo, tady si jsi v Čechách, vole, tady si... No se tě ptal na tvůj názor! Kámo, jaký názor, jestli jdeš do prdele, tuto, ty vole. Se, ale musí jde pro pivo, ale musí pivo, aby už do toho kecá, jako spadá odporný, to. Budu zbít tvojí wife. To bych neudělal. Já ne, já se bojím, že bych prohrál, takže tímhle nebudu makrovat. Je docela vysoká šance, jako všechny šance ve vesmíru, to je 50%. Že jak je pravda, všechny šance jsou falešný, hele, všechno má prostě 50% šanci. Buď toto vyjde, nebo, ne, buď toto vyjde, nebo nevyjde. To je ono, takový ten... Václav Moravec se ptal. Ne? Kdo se ptal? Václav Moravec se ptal. Otázky na to mohlo na sebe. Prosím tě, asi to nebude obchodit dokonce, jo? Taky dobře. Řekla něžně, odstoupila od koryta. Ale nechcete sem dát Palenže, aby spoustal na mikrofon, ono celé to zmluví normálně. Tak to, OK, vyznělo to špouc, než jsem chtěl, aby to vyznělo. On nemluví jako teplý. A dobře Twitter vyskočí na mě Johana. A to je tohle podpora generál. Generále, mega mu to vrať! 5 vykřičníků. To fakt jo.
To bude moje světce v prvém obrací dneska večer. A nebo naopak. Ha. Prdel se obrací ve světě. Okej. First thing first, it's a girl. Generál se fakt stává hvězda, to se pak musím pustit, tyvo. Myslím, že já tam... Já teď babiče sejmu a K.O. No ty vole. Rád bych ti řekl, že to, že tu diskuzi moderuje Ray Koranteng a to je také znám jako nejlepší český moderátor. Já chci říct, že bez Borgeho vítr má smysl, to ta vyvažovala. Víte, co chci říct, že jo? To ne, tam si myslím, že by měl Andrej podporu, vypadá trochu jako Monika. Babiš, můžu prosím jednu věc, ukonám ten, ne. Je tam matka samoživitelka, řidička... Matka samoživitelka. A... živnost... Hej. Co dvě ze tří ženy? Mě nevychází. Doufám, že jedna z nich aspoň dítě. Ne, víš proč? Protože ženy mají o 60% menší plat. This joke! Sorry, neměl jsem jak ti pomoct. A snažil jsem se ti pomoct. Jinak Pavel Prejzen dal bonmot jako prase. Babiš se dokáže pochválit za to, že vyšlo slunce. Já taky. A dám šnek na Twitteru, podle mě Danuše už ví, že v háji tak je uvolněná, je to dobrý. Už to má na parku. Tak to se fakt musím pak podívat. Můžu zase jako střílet do Babiše není tak těžký, takže jestli Danuše nejede taktiku, kterou jsem čekal, že půjde s Babišem do Pava a jde do Babiše taky, protože si uvědomuje, že na to prostě nemá a musí vyhrát Pavel, protože Andrejka nechce, tak potom to může být o to zajímavější. No. Národní banka je škodlivá. Národní banka je škodlivá, Andrej Babiš 2022. Okej, okay. 3 už vlastně. To je jako cik, ty vole, koukám. To chápu, přijde mi celkem zábavný, že celou dobu odmítáte euro a pak se v debatě pochlubíte, že jste v pohodě, protože máte úvěry v euro. Super, už druhý kandidát na prezidenta nám slibuje víc zubařů. Nemusíš to říkat takhle jako nepřímo za to, můžeš rovnou říct Komanči. Můžeš rovnou říct Komanči, Zlatko, nemusíš jako... Jej, pojď mu. No, moc mu to nejde tomu klukovi. Našel jsem skvělej na místech s Hellsherem. To si děláš, že je prdel, tam Morgana bude začínat pěkně srát. Baiting. Už já nevím prostě, to je prostě něco jako... Já jsem tam musel... Já momentík, já musím přepnout. To mi nemůžete říct, že jsem nepřepnul ten. Který mám. Sorry.
Doufám, že to nebyl Jay. Ne, nebyl. To je skvělý den. Na pátek nějaký jediný lucky den v roce. No a o tom nemluv, jo, pamatuju, že jsme vsázeli Eurojackpot, jo. To je pravda, Eurojackpot tam úplně nevyšel, jo. A jak víš co, já hlavně nemůžu, protože můj klan už jako si vytřískal všechny jako výhry, takže... Má tebe. No, ne, ale můj... Můj drahý dědeček vyhrál 55 mega na sasce, takže... nice. Dědek zasraný, byla stýdě. Ale tak to je najde debaty. Ne, nemá z toho už nic, už to promrdal všechno. Nikdy. Ani když ti zaplatí? Ne. Ne. Všechny meče. Dumbledore se sejko ptá, co si koupil. Já jsem si nekoupil. Ne, to je děda. Jo, děda, co já vím. Co já nemluvil od té doby. Děj, co přesně myslíš? Protože já skvědně jsem jistý tomu, co tam chtěl špatně. Je, jdi na to, jdi na Gaming 1, kluci tě sem přetáhnou. Ano, jsem rady. Takhle mi to budeš psát úplně jak... Ako. No, zkus to jako blíž, než tady, ne! Ahoj. Ahoj. Utíkej do kraje, utíkej. To je už normálně. Neříkal jsi, že mluví normálně. Teda no, jako mluví jako dítě, no, tak si tě to říct, vole, kámo. Ne. Ale mluví se taky zprosté, vole, tak budeš jako doma. Pacha je zprostý, to. Tvoje máma. A vidíš, neřekne to, snap, mám jako dávat na tebe. A co myslíš jako přesně? Myslím, že to je Včko, jak se kolem mě objeví ty tři nádobky. No, jako? Zvýší mi to pohyb a... Ano, a tak speed ten, a taky ti to dá nějaký životy, no a to. No, dávej to na mě před smrtí, protože... Já to dávám ale před útokem, že? Aby se jako sundal. No jo, jenomže když mám právě málo a oni mě zabijou, tak mi to dá ty tři vteřin, co ještě je můžu zabít a vrátí mi to do toho. No, od toho důvodu dělám tohle z toho, to, když takhle mrdnu, tak dostaneš speed, že? No jo, ale to nestačí. No já potřebuji bych zabíjel, ty jsi adetečko. No, to ano, jenomže k tomu potřebuji tu schopnost, protože Morgana prostě dává damage. Dobře. A tahle děvka je to samý jako já, jenom se víc healuje. Protože to má v pasivce. No?
Ona už má zase ultinu. Jak to, že už jí má zase? Babiš, jdeme ti prohlásil. Proč řešíme moje firmy? Nejsou moje, mám je. Řešíme moje firmy, když nejsou moje. No. Dobře. Pavel si dělal srandu z Korantenga, jestli mu tam Kalda nevěděl. Raději, to z toho bylo celé vaštní, no. Protože to bylo jako taková jako namíru. Hmm. Tak Kalda na to... Můžeš mi říct, takže Morgana, ale tam je jako support, ne? Slovo. Jo. Pan Pavel takže ADCčku spíluje všechny věci. To není dobrý, jako taky není dobrý. No matter how to je rozkošný. To možná jako kvůli tomu pak projedou, víš co? To pak vypadá? Možná. Záleží, jestli se ta Nela vrátí do hry. Já mám větší farmu než ona. Tam je kontrolka. Ne, je pro tebe, to má dělat support. Kámo, ty vole, není čas na to teda. Já mám farmu a ty máš tohle. Já mám, kvognu, ale... já jsem taky spokojený, já mám dobrý questy. Taky jsou kovny. Mně to vždycky taky nehodalo. Pojď, papky! Nesede tam. Tady nejseš na midu, vole. Tak chvíli, jo. Ale Roné, nevadí, ale jestli budeš potom na tom volný, tak velmi tě rádi využijeme. Tak. Bacha. Já ho vidím. Ty vole. Aha, on ho kolem sebe prostě nechal projít. Tak já jdu pryč. Úžasný. Never give up, never surrender. Never no pussy! Co schováváš pod tou věží, ty kokota zašlali! To je věc, že já trafná, máte surrender button. Ty vole, zasranej Warwick se bojí, no a to snad není možný. Můžeš tam na to skočit, děkuji. Wow, a z tohohle byl to strašně posraný. Bacha, kávě. A fuck you, Anon. No. No, I will not die before. Aha, kukotí. Co to říkal? Ne, já jsem čekal, že půjde za mnou, a ne, půjde... Proč jsem tam? Proč lezou ano, proč zabít jednoho, když můžeme umřít na dvou? Mě fascinuje... Pamatuje si někdo tvoje pohádku o Budlínkovi? Mají vůbec ty retardy tohle ty pohádky, nebo co? Ne, byl to, ne, to nebyl Budlínek, to byly Leštičky a... Byl to Budlínek, ne? Budulínek byl ten, jak ho lišky odnesli. Jo. Budulínek byl zlatý paroháč. A pak se to dělalo tak, že po jednom se je vyndával, viď? Po jednom. Jo. No. Hej, ta je taková piča ten vod. Děláš prdel. Ty vole, kdo by to čekal, že bude v tom křoví, když do ní vlezla? Je fajn, že máme junglera, co nemí jungler. A používám mozek. Ty už jde zase.
no. Nejvtipnější na odchodu Marka Hilšera ze studia je, že prej chce vrátit tu fotku, co nám tam nechal na stole. Ne. Jo. Tak je třeba sváteční, víš co? Víš co zase? No dobrý ty vole, aspoň tohle neposral. Víš drahý rámeček. Je hezká ta fotka. Ne. No šanci zabíjení dávno. A je hezká jako, není hezká, protože jako není, nebo protože není Hilšer. Hilšer, no. Je to klasická reklamní ta, reklamní nebo propagační fotka, že? Se to tomu jako nestále ani za nějakou jako osobní, jo? Ne, no. Nějaký dick pic říkáš, jo? Jsi tam bylo. Já jsem počkej, já tě můžu očístit, kurva děje. Jako Spade, ne? Na ní dá tu masku. Dobrý. Ahoj, to streamou na to, na YouTube, výborně. Protože nebo ve své neskonalé moudrosti neumí, nemá přehrávač, který by uměl zpátky v čase. Je to live streaming, ne post live streaming. Já nevím, jestli je YouTube broken, bo jestli lidi spamujou a trolejí chat na YouTube nový. Ale hážou tam něco v čínských znacích. Nebo nějakých, asi čínštině. Víš co, hele, jenom čistě takovej malej test, jo? No. Vem to, ať to do překladače, jestli to není něco o náměstí nebeského klidu. Jen tak jako. Hele, good morning China now, I have ice cream, I love ice cream. But, the fuck, ty vole, tam je rychle a zběsile tam řešej, vole. Já to v tom pošlu. Chatu, jako v každém chatu, je to prostě jenom plný autistů, ty vole. Ano, i tady. I said it. Čau Gregu, jenom. Kalaku! Tak kokot. Greg nemůže nic změnit na streamu, ne? Může, asi může. Tyhle to může i geek celou dobu! Moderátoři asi můžou, ale nevím. Kole, moderátora. Já myslím, že už se změnil, no. Já jenom hru. A to dobrý, no. A ty to chci změnit, jo. Jo, on tady jako jsou takhle jako... Co to má bejt? Co to mělo bejt? Dobrý, co to má. Co to mělo bejt? Já to seru, ale ne. Yes, renderovat, co to mám říct, to ty vole, kurva. Vary, který nedělá džunglera. Já tak teda džungluje. Jako to, co mrdá na to, kam jí chodí s midař. Fallen J, který je aretičko na hovno. Správně. Rozbila se mi hra. Já si dodat, že je to ale jedno a že tě to nezastaví. No ne, já ho mám rád. Jo, no, máš být dobrý support a podpořit. Ale hele, tak. Team player friendly, jo, ale máš ho tam. Víš, Fandas. Máš to srdíčko. Čím jsi to nazval? No třeba, nevím, třeba. Já nevím, že se to mění přes moderátora. Jako někde to asi jde, jo, ale nevím kde. Jako na hovno. Hotovo. No vidíš. Kula. Tak pojď, Rune. Pojď. Vás necháme na to silou kolo, půjdu se dívat na tu debatu. Jo, odpojíš se někam, nebo se odpojíš ze života? Mám okliknul a odpojil. Tak se odpojí k nám. A já se budu dívat od začátku. Tak to jo. Já vás tady nechám a uděláme no, z toho volkový stream a uděláme... To, my se, když tak, když půjdete vy všichni pryč. Nebo takhle, ty budeš taky běž geeku? Půjdu no. No tak to jdem na Gaming 2 nerovnou. To můžete asi no. To ani nemusím nic dělat, jo, to není servis. Jak se máte? Na piču. Na piču se máte, jak to? Zapnu samolko. Aha. Ale nechci se nějak prohodit, nebo já takhle nevím, jako, co chcete být třeba jako.
Jako já zahraju všechno, ale AD carry umím, tak to řeknu. Proto zdrhám na top. Dobrá. Ty vole, já potřebuji nějaký... Někde není kde Elliot, já bych potřeba nějakou junglera ještě. No a kdyby byla Dox, Dox, byla Dex, co k čemu, tak tady s náma bude ještě Admida, že jo, no. No, se teda musím pustit tračet, že jsem zjistil, že se hrajeme. Tak jo, No a Gregu, ty vole Gregu, jak ty se máš? Jaký tvůj byl dnešní život? Vidíte, už mi, mám 29 lidí, to znamená, že odpadl i dík. Jo no, lidi už nemají důvod, proč by tady byli. Je to tak, prostě hrajeme debilní hru a já se potřebuji uklidit předtím, po tom, co mi to droplo tu hru už u konce, tyhle jsem fakt nasranej. Pěkná píčovina. Až Viewbota, roztomilé. Každopádně jako... Jsem fakt jen sere tohle, ty vole, ten možný obor. Tak krásně to bylo rozehraný, ty vole. To je doba. Já jsem jenom čekal 7 minut, tak jsem to musel vypnout a pnout. My jsme jednou trumfli čtvrt hodinu. Říkám, že to bylo na Silvestra a s kamarádkou jsme nebyli zrovna moc při smyslech, ale... Byly tam 4 čísla, to vím. No Ron, jaký jsme den? Ale, tak klasika. Práce bída. Doma práce. A pak chvilka odpočinku. Práce bída, doma práce. To sedí. Tak zase začátek roku. Tak se všechno musí skopit dohromady, nic se nestíhá. Přitom zase za měsíce bude říkat, že všeho máme moc. To znám, no. Já jsem se práci strašně nasral. Tak mám dneska fakt nasírací den, ty vole. Okay, pak jsem si myslel, že to celý půjde dobrý a najednou boom, ty vole, ten dnešek mi fakt nasral. Tak potom mě překvapuje, že hraješ LOLko. To paradoxně já nejsem u něj vůbec jako nasranej, LOLko. Vůbec. To já jsem BBP Zenovej, LOLko. Yes. Zabanujeme toho koka. Ano, zabanujeme si šampiona, jsem si vybral. Jo, to já jsem jako v pohodě s tutem. Jenom pak mám problémy, prostě když mě hraju třeba... třeba právě to... hru, která dělá věci, co by dělat neměla třeba. Jako by těm stále. Ne, zase Vayna, ty. Jako Vayna Ezreal? Ne, Vayna na topu, vůbec Vayna na topu. Já. Ej, Ronaldinho, ty to přitahuješ. To už se nevymluvíš. Já to nemůžu. Jen tentokrát bohu dík nehrou tanka. A Karma bude dole? Jo, Karma bude support.
Jo. Dřív se hrávala karma na midu. Takový teďka to jde zahrát, ale spíš je to support, kvůli těch nových mythiků. A Little Orphan Annie, tak potom mě zajímá, kdo je v jungli. To je Annie v jungli? Asi. A ta bude strašně šikanovaná. Ještě proti Kha'Zixovi. Nemají tanka, to se mi líbí. Mně taky. Jo, oni už mi vlastně nevzli Munda. Annie bude jungle, jo. To bychom mohli invade. Zase jo. Mohli bychom invadenout jejich osobní prostor. To asi jo. Pokud ti pomůže tým. Jedině je začátku, budeš mít asi ty fear. Takže, nevím, co s tím zmůžem. Teď se jediný trefím. Jak v chatu ta zpráva, you had one job. Tam má někdo nějakou tu bramboru, ty vole. Tak doufám, že to není nikdo od nás. Já doufám, že to je to vědě, no. I remember starving in the sun. A pathetic little nothing of a girl. Look at me now. Welcome to Summoner's Rift. To asi všichni to pochopili. Tam. 30 seconds to minion spawn. No, pojď sem. Tam. Není si ne... Musel jít teďka zpátky. Ale. A dobře, vyhrál jsi. Nevyhrál jsi, haha. No, je to aspoň flash. Emo Furik odchází. A Vena tu teď zůstala. Hezky. Throw scraps to the hunter, and they thank you for the feast. Shots.
Dobrou, Davide. No, to je pare lidí. Všichni se soustředí. Všichni big brainují. A nikdo neví, co dělá. No mě zajímá spíš, kde už bude ta Anička. Můžu? Asi můžem. Víme, Katarina, nechci. Já jsem se překlikal. To do které tak to se stalo. Co, tak je to tě? Asi, nevím. Co ty jde na ranu? Ať nemůže kočkovat. Můžu otočit. Fejtím. No a tam kam jiného stíl, že? Nemůžu. Mám Aničku. No tak to se mě dostalo. No, tam si dostal strašně výdu dělat. Dobře, no, ještě od level 3, to je prvé. Možná když si ho odchytneš na řece. To ne, na to jsem neměl životy ani manu. Všechno se to tebe použije, ale i tak. Chybí nám karma. Co vlastně od Godswayna? Jsou ty boty. When I get
Dobrá, jednička flash. Ale no tak, ty jsi byl tak málo. Jsi dajevil? Obráceně. Oni mě. Ono, farmy na midu. No už se pryč. No. Tak pořád se... Ale jde sem Annie. Respektive jde na toho, asi na Heralda. To bylo draka. Draka. Tak. A toho nedá sama. Zadáme i Zeus. Zdráváme spíš. To jsem neudělal já. Já jsem vystřelil. Tak já bych je nedodělal. Pohodě. Ej, ej, ej. Pojď zpátky, já tam jako nemám moc dobrý pocit. Chybí mi kata. I gave out breathers in exchange for Zaun's loyalty. Those dividends are priceless. Bliss comes only in the moment before our fight. Any mit? Is that it? Enough.
progress comes at a price others aren't willing to pay. Shark at this! Musím pignout, jestli nám jungler přijde. Jo. Tak to nepušu. Nejsem narovnanej. Možná trochu. Doktor jde tryhardit. Já netryhardit, normální hra, ne? Aha. Takže kdy bude Warcraft? No. Jako ta co-op kampaň pořád volá. Běhá tam karma, co jsem tam dělal. Jak budeš mít asi schovat na tom jedu? No, co tady ty? Všichni dokonce. Já vím, proto to říkám. Vám by dělají karma. A Ezreal a Annie mě flashal ze skřovy. No, to je taká. To je dobrý obchod, ten se mi líbí. Investing in Zaun has paid off handsomely. Obíháš ho až takhle, jo? Zkusíme. Ale tak jo. Budou. Vejná kapa. To bude nejspíš ulti, no, to zdráme.
Jdeme? Námět bude. Námět. Už na vzduch. Běď, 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 běď! It's expensive to be poor, but when you're rich... An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. No. GG. A summoner has disconnected. Then? A summoner has disconnected. Tak. Nevím, tak já bych se s vámi bavil, jako máte všichni mlčíte, či ten mrtvej, protože tady není asi geek očividně ani fix. Já teď musím někomu říct, že byl dobrý, tak to byl... Byl to můj buddy. Počil. První výhra dneska, Jo, amore. Jo, oni jsou ty nový skiny. Nový skiny? Midmaker skiny. Aha. Jo, vlastně. Sivir, Garen, Galio, Irelia, Zira. Jo, prestižní Sivir. Aha. A co to jako dělá? No. Máš bet to, že hraješ. Nějaký věc zdarmo, a většinou se musí zaplatit. Jo, nějaký chromas, určitě. To je to. Mhm. Jasně. Jak hraješ, získáš body a to máš ze spoda. Jakože co máš free, tak to dostaneš bez battle passu. Mhm. Myslím, že celkově tam máš nějaký dvě kapsle a emoty. To není jediný hrdina, který bych nikdy hrál. No tak Zira. Bá, mám klíč. No. Máte plány na víkend, hoši? Samozřejmě i chata, jaký máš plány na víkend? V sobotu se bude bratra stěhovat a v neděli nic. Bohužel utopit asi víkend v LoLku v rankerech, když už je nová season. Takže bolest a utrpení. Tak bolest a utrpení, teď on zase má Graulus, když se koukám, že hraje Mafii trojku první čas. No. No. Je to pořád tak špatný, jako když to vyšlo? I guess. Ona jako byla špatná všeobecně, že jo, jako trojka Mafie. Dokonce se ta dvojka taky nebyla nic lepší. Ale Kalaku, Marketka jede do varu, aby hodila urnu do botu. A já uvidím, jestli pojedu s ní, jestli mi bude líp. Já nejsem nějak moc jako dobrý. A mě potom, jak fix teď konc taky nemocnej, tak... Seth má taky protinky. Já myslím, že jo.
Nebo takhle jako já, že jsem byl nasranej, prostě to fakt nasralo. To se mi stalo ne poprvé u této hry, jo, takže to tak prostě je a je to... Ne! Jo. Je to prostě, jak to říct, no, taková prostomilá věc této, této hry. Ale absolutně to přišlo na mě nepřipravený. Jsou, jo, ne? Dobře. Kejta, jo, bude proti nám. Dole. No, já medu. Bože, co to je zase za tý? It's Miss Glask, if you value your life. Dáme soubůj bratrů. No, to, já, poslední hra, já pak vypnu a půjdu spát, protože jsem si teď uvědomil, že, 22, že jsou kachničky, 22:22 a máme 22 lidí na chatu, teda na streamu, chatu, whatever. Hele, já myslím, že Kalaku je to, je Fixe nemocný hlavně z toho důvodu, že ho nakazil podle mě Verde, co tady je s náma smrkal a nebo mu oslabil imunitu a on pak to všechno naházel. Myslím si to. A když ne, tak ne. Honovs. Prestige Miss Fortune. No. Draven, ty vole Brance, no a jsem měl začít bannout, ty vole. Tak. To nevypadá jako špatný tým. Jo, vlastně já dělám nějaký ty mastery, ty konce jsem odemknul, no. Skončil soused, jedu díl. To jsem jako lepší. Ale on skončil to, ne? On měl tu trojku toho Company of Heroes. Už za to vyhodili. Ale... Patříš, jako... Se na mě nechodí lidi od něj, že jo. Už, já jsem se na ty čísla díval a už
dávno, dávno je tam velký rozdíl prostě. Jde mě kam jinam, nebo co dělat? Pomoc Junglerovi. Půjde na to, hnáretko. Nefunguje to. A tak se na to vysrali. Haha. LOL. Pešek. Vypínat stream, když něco nefunguje. Ty vole, not on my watch, ty vole, to je půlka naší streamu, něco nefunguje. Je důležité mít náhradu. Ale jako to Vovko bychom, Vovko, Warcraft 3 bychom mohli dát nějaký malý turnajík. Já chci dát ten velký, já chci dát jakoby jako velký turnaj, že se tam slezeme, víš co, abych zkusil někde. Kdo vlastně vyhrál minule, to byl Morus? Murus vyhrál mini turnaj. Murus vyhrál první vlastně Warcraftový turnaj. Od té doby nám tady straší. Určitě má kvůli tomu, určitě má tričko. Hele, popravdě já si myslím, že Murus by spíš byl radši, kdybychom měli třeba Starcraft 2. To bychom mohli udělat Starcraft 2. To bylo třeba pěkný. Ona má? Starcraft 2 má nějaký demo, ne? Zdarma. Jo, má. Já myslím, že 2 můžeš hrát zdarma. Normálně. Tak ty můžeš hrát zdarma, ale nemůžeš hrát kompety. Můžeš hrát ty mody různě. Já myslím, že můžeš hrát, normálně můžeš hrát zdarma, ne? Takhle myslím, že jo, ale moc to zkoumá. Jen když hraješ ty hrdiny, tak tam je level 5, myslím. Uch, to jde byl ním, ty vole, to je to je mrtvý. To je za prdel! Kolik mu zbyl? Tlačí, ty vole, to je zbytečný, ne? No, vycházím to tak, že ani moc zbytečně ne. Tak já vůbec hodám. Měle stávám, to je zhora ti říkám. Of investing in Zaun has paid off handsomely. An ally has been slain. An ally has been slain. Wealth rights the law. Já bych tě zachránil, ale jak moc? Já nemám ještě life seal. Ona bude chytře živit. Co? Zabili jsme a máme tam farmu, která se bude pushovat k nám, takže ztratí XPčka i goldy. Takže docela v klidu. Já si nasad junglera, ty vole, on tam se připravoval na to, že to vidí chytře. Než by došel, to bysme umřeli. No to jo, ať se říkám. To přijde vždycky jenom. Ale nemám své boty, bude trvat dlouho. A mám boty. Paráda, jsem spokojený. No a může jít mezi tím námět. Pohodě, pohodě. Pohodě.
žádný teku 2. Normálně to Brenda zatáhnout to celý, takhle třeba. Pojďme ho. Já ne... Brand mě teďka zabije nebo... Přesně tohleto. Ale můžu jen tohleto. Brand bolí. Bolí, no. Kde jsou ty časy na Miu a takových supportů? Nebo Soraky? Já bych si vzal příště Soraku někdy. Když si ukázal, jak se healuje. Zabáte. Kurva, on je tady. A zdrháme. Jo. No, máš lepší farmu, no. Mohlo to být lepší. Ten Brand zbytečně pokoje. Že jo. Ale jako úplně zbytečně a... Nevím, jako... Je to moc tlačí. Tím je dobrý. No, to není o tom, že je dobrý, to je prostě, že je to moc tlačí. To není vždycky dobrý. Tak není, už dvakrát na to, jo. Plus teďka už máme, já už mám ulti, no a ne, to bude 4. Mm-hmm. I used to have rust. Ne, nepad, kámo, já jsem si nevšim. Ještě, že mi říká, jaký má level, ty má. Aha, myslím, že ještě to zničíme. Ale jde to z hora, jo, prosím tě. Tebej. Pěkný. Ty vole, sráč. Škoda, skoro. No, jsem přežil. Ale Kalaku, nejde o to, že jsi levé, jde o to, že prostě jinou jako hrajeme a nehrajeme jako pro softují výhry, hrajeme pro debilní tričko, ale Park Amalek. Ty jsi jen kvůli tomu vůbec neřeklo, že jo? Ježišmarja. Nemo. Zajímavé. Tak a Rubeka, ano, na Krokena a na botu. Já tady budu dělat, co tu dělám nikam. Decanter is just one more pawn to push.
si myslím, že tam prostě se snaží, že oba dva neví, kdo má být RTčko, vole. Že on to pak táhne zbytečně. Ale z rady. To je vadné. Že ten brand mu nedělá ani vardy, jo. A to jsem nechtěl, sorry. A nic, mě už stejné, skoro goldy. Už za druhé, když se Draven potvídí, tak je těžké se dostat zpátky do hry. Ambition isn't na ty vole! Myslím, že bacha, asi bychom to mohli zkoušet. Jako fakt, on stojí kurvy, že aj tak dále, ty těmi. Jako já nameru teďka, tak musíme. Ale můžeme jít draka. Jo. Myslím, že Brande za náma, jo. Já no, musím jenom flash a jít, protože ne, bude jim midlane, už samozřejmě nebude spát. To je smrt. To jsem nic nechtěl, jo, ale chápat. No, to je. Double kill. Je to mám odkočit bátu, jo. Dobrá. Já jde jsem kejta. Vidím, proto zrhám. When my parents handed out their cures, they asked for nothing. They didn't hear nothing. That's my barrier. Most Chem Barons are lackeys who failed upward. Je pravda, no, Verne to možná nikdy ani nehrál a zahrál to fakt dobře. Okay. To koupila? No. Ne, v pořádku, to byl milánek, víš, mě koupil. Jo, ten attack speed a movement speed ti dá fakt dost, ty vole. No, docela je to bolí. Ještě na misce, která to má v pasivce. 16 attack speed, 13 movement speed, ty vole. Když ho zabiješ, jsi 20% života. Se bojí, co ty blbečku, vej? Bacha na to, Renek, to no. I don't forgive deaths, and I never forget them. Oh,
Zase kouknu na ten mid. Mm-hmm. To vypadá zajímavý. Shut down. An enemy has been slain. An ally has been slain. Jsem on byl moc daleko a dal jsem mu berserka. Nevím, jsi to udělal dost chytře, koukám to. Trošku jsem ho přechcel, ale nevěděl jsem, kde musím mu ten resetnéčko. Ještě nám proti ním je proti tady je místo. Ten bot trochu písku. Nemet. Z bude na botu. Myslíš, že jsem dá. Jak mohlo by to zkusit. Má jenom zatím zajímavost. Bez moc to byl dvou oběť? No ne, jako to kamarád. Tady ten. Nice, dneska je načasování s tím zvečkem. Tak asi jo. Ten top? Nebo ne? No, asi ne, už tam mid a pak hoďme reset. Někdy mi 4 stovky do Blatrysu. Myslím, že si dokážem zabít toho chodícího miliona. Jako. I expect to see progress when I get back. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Oh.
A mu se toho nebojí, to ono může. Tak, já mám tam teďka někdo. Tak si to trochu pospitoval. Tady krůci na tom baví. Tam razí. Tu ti když tady na top, tak jestli tam zůstaneš? Ok, ale nemám ulti. Na top, jo? Počkám si. Jo. No, it's the money. I used to have rivals, now I have business partners. No, tak já mám k sebe dva. Nebo neběžíme, no. Je to neplánované. Přesně, oni si začali. Na jo no, její blbo. Nezvládl jsem ten oheň. Dostal Ignite. Uvr, nech. Tak to je to. Tomu tam nepůjde za nic, to je posledný. Ti obejdu. Já. Páj, Vera, jde na něco. Říkám něco, ne? Já udělám nic, tak to bude. Se nepouštět. Bylo 15 damage, jo. A on deletovat jim. Tak jede dobře. Pokud se ke mně dostane, tak mě to likviduje. Unstoppable. Double kill. This decanter is better. An enemy has been slain. Somebody's getting fired. Yeah, it's on. Don't say it. I know.
prorazuje panu. Pěkně. Aha, už to ukončujete? Aha, ten blbeček je tady. Hm. Já tady tankuju, věř s tím, že to zničíte. Jako věř? Na topu. Žádná věř není? No právě. Už ne. Jaha. To je pro ně patážně. Já vím, že to není žádná, ale jsem teprve v bronzový lize, co mám to mám říct? Neříkej, že tě dostanem do rankedu. Oh. Mám o tebe pětničku. To je potom začal bída. V rankerech. Ty, já jsem z toho dostal zaka. Narezal jsem z toho dostal skin, který už vlastním. Paráda. Třeba za chvíli se budu na 10 000 esence. A teď otázka, chce se mi spát, nebo se mi nechce spát? Já bohužel musím, jelikož stávám ve 4, takže... Taky. No nic, hoši. Já děkuju za hru. Bylo to super. No a podobně. Děkuju za on. A... Ostatní má taky? Bylo to fajn dneska, ačkoliv jsem dostal rage kvůli tomu original waru, tady to je prostě jako žádná hodina, boom. Já se nejsem byl, protože to jsem 2 hodiny tady jako forcoval original war. Mějte všichni hezký večer, dobrou noc, uvidíme se zítra fakticky za to a tak, doufám, že se Verde vyleží, že bude zdravý, doufám, že se vyleží Fix a budu zdravý, oba dva zní úplně strašně příšerně. A tak nejdu lol, jasně Svojko. A teď jsem nějak neviděl nikde nic o Sevíkovi, tak doufám, že je živý a mezi náma, aby mohl taky fungovat a být skvělej. Tak jo, tak pis jako pis. A já tam dám se patrony. A patroni tam nejsou a zaplatili, ať se nebojí. Budou tam, jenom počkám do 15. a od té doby to pak bude. Tak jo. Dobrou šuinci. Guten.